Dobrý večer. Politický vrchol roku se přiblížil a s ním právě dnes začínají i předvolební debaty ČT24. Ještě jednou vás vítám. Těch debat bude celkem 14. Ta dnešní první bude na téma obrana a bezpečnost. Ještě jednou vám přeji dobrý večer a pojďme si ve stručnosti vysvětlit, proč vlastně 14 debat a proč vlastně 10 politických subjektů. Nejsilnější strany, které se nominovaly do debaty na základě volebního potenciálu dle TNS, Kantar a Medianu, jsou tady, respektive jejich zástupci. Česká televize ten volební potenciál zveřejňovala v nedělních událostech a je pochopitelně také k nahlednutí na našem webu, tedy na stránkách www.čt24.cz. Jak už jsem říkal, těch debat bude 14 a plus, minus budou kopírovat vládní resorty. V debatách budou vystupovat nejčastěji lídři, experti daných stran a hnutí na danou problematiku. Subjekty, které se do těchto tématických debat na základě průzkumu volebního potenciálu nedostaly, se pak utkají v politickém spektru. První vydání bude už zítra. No a všichni lídři se potom vystřídají v událostech komentářích. Jak už jsem říkal, dnes to vlastně je spojení dvou resortů, ale resortů, které spolu velmi úzce souvisejí. Je to tedy debata na téma obrana a bezpečnost. Ještě jednou vás vítám a pochopitelně vítám ty nejdůležitější tedy aktéry, respektive jednu aktérku toho dnešního předvolebního klání. Prvním hostem je lídr středočeské kandidátky České pirátské strany Ivan Bartoš. Dobrý večer. Dobrý večer. Jedinou dámou v této debatě je jednička pražské kandidátky občanské demokratické strany Jana Černochová. Vítejte. Dobrý večer. Pozvání přijal lídr komunistické strany Čech a Moravy v kraji Olomouckém Aleksandr Černý. Vítám vás. Dobrý večer. Dále je ve studiu jednička kandidátky Křesťanské a demokratické unie Československé strany Lidové, rovněž ve středních Čechách, Ivan Gabal. Vítám vás. Dobrý večer. I další host vede středočeskou kandidátku své strany, tedy České strany sociálně demokratické, a je to Jan Hamáček. Vítejte. Hezký večer. Kandidátní listiny ve středních Čechách jsou dnes nejhojněji zastoupeny. Tu, na níž se ohlasy ucházejí starostové a nezávislí, vede Vítra Kušan. Dobrý, Dobrý večer. večer. Do studia přišel i lídr Top 09 v kraji Pardubickém, Jiří Skalický. Vítám vás. Vážení spoluobčané, pane redaktore, hezký večer. Pražskou listinu Ano 2011 vede a ve studiu je Martin Stropnický. Dobrý večer. Dobrý večer. Zastírám, že jistou specifičnost této debatě dává to, že Pražskou listinu strany Zelených vede a ve studiu je Matěj Stropnický. Dobrý večer. Dobrý večer. A konečně desátý host, vedoucí liberecké kandidátní listiny Svobody a přímé demokracie Tomia Okamury Radovan Vých. Vítám i vás. Dobrý večer a děkuji za pozvání. Pojďme si připomenout, co důležitého se v oblasti obrany a bezpečnosti odehrálo v uplynulém nebo pomalu končícím volebním období a pojďme si také říci, jaká témata asi dnes budou nejvíce v příštích desítkách minut rezonovat. Zhoršení bezpečnostní situace v Evropě, propuknutí migrační krize a teroristické útoky ve velkých městech, to jsou hrozby, se kterými se potýkala i současná politická reprezentace. Kdo může mít zbraň a jaký může v ohrožení použít? Reakce na evropskou směrnici skončila návrhem na změnu České ústavy. Policijní reorganizace a spory o sloučení dvou celostátně známých útvarů bojujících proti organizovanému zločinu. Jaký je stav zhruba rok poté? Vojáci a policisté dostali přidáno, tedy víc peněz. Přesto se armáda a vnitro dál potýkají s kritikou nákupu techniky a vybavení. Dámo a pánové, debaty budeme vždy začínat nějakou aktuální otázkou, která se hlavního tématu nebo hlavních témat bude týkat. Dnes je to celkem jasné. Další teroristický útok, tentokrát v Londýně. První kolo ankety, protože to bude anketa na začátku, začnu podle ABCD u Ivana Bartoše. Jak by byste třeba reagoval na podobné typy útoků, kdybyste byl odpovědnou osobou? Tak tyto útoky se periodicky dějí. A ten scénář je prakticky vždycky stejný. Je to nějaká osoba, která třeba i historicky na ní bezpečnostní složky měly nějaké informace, třeba věděli o ní, že je nějakým způsobem problematická. A já si myslím, a, a Piráti to i mají ve svém programu, že je důležité společná evropská spolupráce, převážně teda společná spolupráce s výměnou informací v rámci Evropské unie, po, po, podobně třeba podle vzoru. Těch pět očí a podobně. Takže určitě výměna těch informací o těch osobách, které se pohybují v rámci Evropské unie, v rámci Schengenu. Je to téma, se kterým by souhlasila, nebo odpověď, se, který, se kterou by souhlasila Jana Černochová z ODS? Tak je to osmý útok v roce 2017 v Evropě, což není málo. Potvrzuje to to, co říká Občanská demokratická strana už delší dobu, že všichni migranti, kteří přichází do Evropy by měly být důkladně prověřováni, měli bychom vědět, z jaké země pocházejí, pakliže nemají doklady v pořádku, měly by být v detenci. Já netvrdím, že tento teroristický útok, že těch informací je zatím málo, spáchal někdo tohoto typu, mluvím o některých těch útocích, které jsme zažili v minulosti. Stejně tak je velmi nezbytné, aby se občané České republiky měli možnost připravovat na kritické situace, které se dějí zatím vedle nás, chvála Bohu, ale pokud by se něco takového stalo, v České republice, tak mám pocit, že bohu, bohužel velkoměsta jako je Praha na to není připraveno. I tato témata nepochybně v té dnešní debatě ještě detailně probereme. E, názor e, pana Černého z komunistické strany na to, co se stalo dnes, na to, jak tomu třeba předcházet? No, obecně s teroristickými útoky se jednorázovými akcemi bojovat rozhodně nedá. Bude to vyžadovat dlouhodobá opatření, systém, který postihne celou řadu oblastí. A v prvé řadě by se mělo začít tam, kde terorismus vzniká, tedy v podhoubí, kde, kde má kořeny a, a to je tam, kde, kde se rodí imigrace. Jsou to spojené nádoby, to nejde diskutovat. A pokud se nepodaří zlikvidovat příčiny migrace, potažmo terorismu, nemá to racionální řešení. Hlouběji o migraci terorismu budeme ještě mluvit v té dnešní debatě. Pane Gabale z KDU ČSL. Tak Londýně je to čtvrtý útok za několik let a já bych zdůraznil, že mezi těmi útoky jsou zásadní rozdíly. A v poslední době vidíme útoky, které nejsou vojensky připravené, nejsou vedené zbraněmi automatickými, nejsou vedeny výbušninami a jsou spíš vedeny ručními noži, zbraněmi, mačetami. Tak a teď dneska, to byla, dneska to byla výbušnina. improvizovaná domácí výbušnina. To znamená, strašně se zužuje prostor pro teroristické útoky z hlediska použití klasických výbušnin a zbraní. Z toho je vidět, že přece jenom ten tlak proti těm teroristickým sítím funguje. Na druhou stranu Londýn má velkou symboliku, aby. Britové tradičně umístěvali v Londýně arabská opoziční hnutí a proto tam ty komunity a struktury, my nevíme, kdo útočil, ale Londýn je velmi symbolické místo. Zástupce ČSSD Jan Hamáček má na to jaký názor? Cílem teroristů je vyděsit veřejnost a tou nejlepší odpovědí je udělat maximum pro to, abychom těmto útokům byli schopni předejít a byli na ně připraveni. Česká republika proto dělá maximum, tato vláda posiluje rozpočty bezpečnostních služeb, posiluje rozpočet policie, snažíme se dostat do ulic více policistů a to si myslím, že je ta nejlepší odpověď. Samozřejmě souhlasím s tím, že terorismus je potřeba řešit také tam, kde vzniká, to znamená, ty konflikty na Blízkém východě, to je vlastně podhoubí terorismu a to je potřeba vyřešit, nicméně stát má být připraven a štěstí je připravený. I města mají být připravena. Připomínám, že i paní Černochová je starostka, byť není starostkou a nezávislou, je z ODS. Vy jste starosta a nezávislý, pane Rakušane. Vaše, vaše, stanovisko, kdybyste třeba vy trošku hypoteticky byl starostou takhle velkého města, jako je Londýn, tak dá se tomu třeba z té městské strany něco udělat? Tak především je potřeba říct, že všechny teroristické útoky jsou tím nejzbabilější možným způsobem. Tak útočí, útočí zbabělci, sraby, kteří chtějí zasáhnout uh, civilní obyvatelstvo, metodami, které prostě nepřipomínají ani už klasickou válku. Bránit se teroristickým útokům obecně je obrovsky těžké. Zásadní roli v tom vždycky musí hrát a jistě hrají, protože mnoho teroristických útoků bylo zmařeno, aniž bychom o tom jako civilisté věděli, tajné služby. Posílení tajných služeb v této době, jejich evropská spolupráce, to je to, jak by se dalo v tomto případě jistě tomuto riziku systému čelit. Na té městské úrovni je to samozřejmě velmi těžké, nicméně ty systémy bezpečnostní ve městě a krizová připravenost obyvatel, to znamená umět reagovat na tu krizovou situaci, umět si poradit situaci, kdy přijde šok, umět si poradit situaci, kdy je nějaký spoluobčan zraněn. To je to, co na té lokální úrovni můžeme udělat velmi dobře. Pane Skalický, váš vaš pohled? V místě útoku je to primárně co nejrychlejší zásah Příslušných ozbrojených složek, v tomto případě policie, protože. Také zdravotnických složek, což je. Integrovaný tedy, záchranný systém, je to je vaše specializace. Ano, což je samozřejmě druhá část. Takže policie, integrovaný záchranný systém, v okamžiku, když už k tomu útoku dojde. Souhlasím, že preventivně, zcela jednoznačně, bezpečnostní, zpravodajské služby, monitoring všech podezřelých osob, pokud to je možné a předávání informací, spolupráce, ať už mezi státy nebo i uvnitř daného státu. Pane Stropnický, váš názor na to, co se dneska dělo a jestli je nějaká šance, jak eliminovat podobné, podobné útoky? Já bych chtěl především vyjádřit Londýnu a všem Londýňanům velký respekt, protože Londýn je statečné město a ty reakce jsou ve vesměs nepanikářské, ve vesměs vybízející k tomu, aby Londýňané dál žili svým způsobem života a nenechali se od toho odradit a zastrašit. To je jedna věta. Druhá už tady padla ve smyslu spolupráce zpravodajských služeb. Nepochybně je to jeden ze zásadních momentů. Lepší spolupráce Europolu, lepší spolupráce Interpolu. Ty zpravodajské služby ale vždycky trošičku budou žádlivě střežit ty své informace. Tady by měli opustit tenhle ten jakoby resortismus, nebo jak to nazvat, a spolupracovat účinněji. Jsme Šťastným městem, když budu mluvit o Praze, protože jsme snad šestým nejbezpečnějším, ale to samozřejmě vůbec neznamená, že bychom si měli dát, tak říkajíc, nohy na stůl a, a Praha v tomhle tom ještě musí udělat kus. A také musíme udělat víc stran osvěty, především u mladých, a proto my máme v programu zavedení brané přípravy taky pro děti do škol. I k tomu se dostaneme. Zelené reprezentuje Matěj Stropnický váš pohled na tuhle dnešní smutnou záležitost a na okolnosti. Tak žádný terorismus nemá jednorázové rychlé řešení, to tady myslím už zaznělo. Z těch preventivních opatření je jednak potřeba být jako velmi zdrženlivý při jakýchkoliv zásazích v cizích státech, protože to většinou plodí dodatečně potom nenávist vůči těm, kteří zasahovali a tím pádem i terorismus. Druhou takovou věcí, kterou bych chtěl ještě zmínit, vedle toho, že samozřejmě souhlasím s tím, že sdílení informací mezi spravodajskými službami vedlo k nás většímu vlastně předejítí, zabránění konfliktům, než které se ve skutečnosti realizovaly. Čili ta spolupráce funguje. To je důležité si říct a myslím si, že Británie bude jednou do určité míry litovat toho, že se Evropské unie z této spolupráce odcházela. Ale tu věc, kterou jsem chtěl říct poslední, je, často ten terorismus pramení také z těživé sociální situace lidí, kteří jsou na hraně, na okraji společnosti. A tyhle ty lidi Dobře, ale třeba to není měno jako omluva toho terorismu, tak jsem to snad ne, neměl vnímat. Mluvil jsem od začátku o prevenci, to znamená, je potřeba Třeba se soustředit na preventivní kroky, tak aby nikdo nebyl ve společnosti vyloučen, a aby naopak co nejvíc složek bylo integrováno. Děkuji. Názor SPD. Pana Výcha, prosím. Dobrý den. Děkuji za slovo. Já bych chtěl říct jenom k tomu, že je evidentní, že Evropa je ve válce a, a všichni to, tuto skutečnost se snaží nějakým způsobem bagatelizovat. Samozřejmě přechází ta terorismus, přech, je velice těžce předvídatelný a přechází z fáze akutní do, do, káze, do fáze chronické. Je to dneska otázka každých 14 dnů dříve nebo později. Je evidentní, že prostě Evropa není schopná bránit své obyvatele proti terorismu, je nutno přijímat opatření na úrovni národních států. A my samozřejmě i v našem programu máme to, že v první řadě bychom chtěli přijímat opatření na úrovni našeho státu, nikoli na úrovni Evropské unie, protože Evropská unie zatím neprokázala to, že by toho byla schopná. I k tomu se dostaneme. Dámy a pánové, ještě vlastně jedna anketní otázka na začátek, než rozproudíme tu debatu naplno. Říkali jsme si, že by bylo dobré, abyste každý z vás měli šanci, prosím, stručně, vyjádřit něco jako svoji základní vizi. Řekněme jako odpověď na otázku, co by byla ta priorita, kdybyste se zrovna vy stali třeba předsedou nějakého výboru, který ve sněmovně má na starosti obranu bezpečnost, nebo třeba ministrem obrany či vnitra. Zkrátka, v téhle oblasti vaše priorita a začneme tentokrát od pana Hamáčka, půjdeme tímto směrem a pak tímto směrem. Prosím. Já pro ministerstvo obrany vidím dvě klíčové priority. První je udržet politickou podporu, která tady zatím je, ale ne navždy. Pro navyšování výdajů na obranu musíme snižovat ten deficit v technice, který máme a ten činí přes 100 miliard korun. A s tím je potřeba se udělat a bez podpory širokého politického spektra se neobejdeme. A druhá priorita je zrychlit proces zakázek. Ona souvisí s tou první. Sice je podpora pro vyšší investice do armády, ale nějak ty velké projekty nejdou ku předu. To znamená zrychlit proces zakázek a konečně našim vojákům koupit techniku. Naši vojáci slouží s technikou, která je často starší než oni. I tohle téma máme připraveno na podrobnější rozbor do té dnešní debaty. Pane Gabale, prosím tak já souhlasím s tím, že je potřeba splnit a rozběhnout plnění závazků vůči alianci, protože jsme černý pasažér a ukazuje se, že jak z hlediska modernizace, tak z hlediska naplnění toho, co jsme alianci slíbili, neplníme. To znamená, tam je potřeba doplnit a splnit to, k čemu jsme se zavázali. Tedy tady tady... z hlediska v účasti v misích třeba myslíte? A I v účasti v misích jsme pod dimenzování ve srovnání s dalšími zeměmi a největší problém máme a největší pokles asi 40 jsme měli v investici do modernizace mezi lety 15 a 16. To znamená, tam pokud nezačneme navyšovat rozpočet, nedokážeme investovat. A možná ještě jednu zmínku, to, co je nové, my potřebujeme začít integrovat obrané kapacity v Evropě a to vůlí, záměrem a spoluprací. Priorita komunistické strany, konkrétně pane Černý, vy? No, já bych zřejmě považoval za nejdůležitější změnit základní orientaci, nastavení našich bezpečnostních parametrů. My se totiž věnujeme let čemu. Jsme schopni například vysílat mise téměř všude po země kouli, snad výjimkou pólu, ale na vlastní bezpečnost, na obranu vlastního teritoria, našeho území, našich lidí, tomu moc pozornosti nevěnujeme. Prostě změnit zásadně budování například naší armády prioritně tak, aby byla schopna bránit to, co má z ústavy za povinnost. A protože to není nikdy schopná jenom armáda, tak s tím bude potom souviset celá řada dalších souvislostí. Příprava obyvatelstva a podobně. Pan Černochová za ODS a vaše priorita? Tak já bych přála, a nejenom armádě České republiky, ale i policii a dalším bezpečnostním sborům, osvícené generály a velitele. Přála bych jim techniku, která odpovídá 21. století, ne aby jezdili na úvazech z roku 70. Přála bych si, aby byly jak bezpečnostní, tak ozbrojené složky stabilizované, aby v těch plošných zvyšováních platů nedostávaly o tisíce korun navýšeny tyto platy pouze. Lidé, kteří jsou už dnes dobře ohodnoceni, ale aby skutečně si polepšili finančně ti, kteří slouží v těch prvosledkových jednotkách nebo které v případě policie jsou na ulici. Dále bych policistům, vojákům i příslušníkům bezpečnostních sborů přála důstojné podmínky, aby měli odpovídající vybavení i sami pro sebe, aby nechodili v rozlepených botách, aby měli odpovídající balistickou ochranu. A v neposlední řadě bych jim přála aby měli jejich povolání prestiž, jistotu a aby už nikdy nikdo v České republice nenazýval vojáky žoldáky. Pane Bartoši, váš názor nebo váš já pohled na priority? Jako, vaší já bych si potavol. taky jako pan Máček dovolil dvě ty priority. Jedna je typicky priorita 21. století a to je rozměr kybernetické bezpečnosti, kterou Piráti rozumí. My se účastníme těch konferencí všech na téma kybernetické bezpečnosti. Doporučil bych to poslancům. Konvenční válka třeba v centru Evropy ji nemusíme očekávat, ale data našich lidí, které stát třeba vybírá pro svoji agendu, je třeba chránit. A ta kybernetická hrozba z cizení dat či zboření nějakých systémů je velmi vážná a evropské státy se na to připravují. A ta druhá priorita, ta je skutečně souvisí s financováním armády, a jejich budování aby my jsme mohli být integrální součástí evropské armády a toho vlastně evropského pilíře v rámci na to, ale i plnit závazky vůči NATO, tak je důležité tu armádu modernizovat systematicky. A s tím souvisí i ten nákup, který teď se děje v rámci ročních rozpočtů. Je jasné, že to trvá dlouho vyjednat nějakou zakázku, dobře ji vybrat a správně nakoupit. Takže nejdřív by mělo být známo, co vlastně ta Evropská unie či Česká republika v rámci těch internovaných složek potřebuje, pak na základě toho sestavat rozpočet a co se nestačí a to adres jsme přesně v programu, utratit v rámci jednoho roku, by mělo být vlastně přelit to do nějakého fondu, aby ty zakázky mohly být třeba soutěženy dlouhodobě. Eh, pane Výchu, teď to vezmu od vás do středu studia. My jako prioritu považujeme eh, v podstatě změnou bezpečnostní strategie České republiky a bezpečnostních rizik mělo dojít k promítnutí do základních dokumentů, které se týkají výstavby a změny armády. My považujeme současnou koncepci výstavby armády a organizační struktury armády za zastaralou, za neodpovídající bezpečnostním rizikům. Všechny vlády od roku 2004 neplní požadavek ve smyslu 2% vyčlenování pro, pro, zhruba od domácího produktu vyčlenování prostředků pro armádu. Od odmítáme výstavbu armády jako, jako zahraniční expediční sbor. Chtěli bychom vytvořit schopnosti armády pro obranu našeho území a zavést osmi týdenní základní výcvik. To je z těch našich priorit a samozřejmě do toho podporu obraného průmyslu naší vlasti. Děkuju. Pan Stropnický za zelené. Svět je tím nebezpečnější, čím víc lidí v něm drží zbraně. To znamená, my bychom dost zásadně změnili politiku ministerstev, rezortů, které vlastně udělují souhlas na vývoz zbraní z České republiky. Jsou to konkrétně ministerstva práce, respektive průmyslu a obchodu, pardon, obrany a zahraničí. A je jako velmi nápadné podívat se na ta čísla nárůstu objemu vývozu zbraní za poslední let, Kde v roce 2007 to bylo ve výši 4,8 miliardy korun, a v průběhu zejména této vlády jsme se najednou až do roku 2016 dostali na 18 miliard. To znamená, ten nárůst je jako obrovský, vlastně de facto čtyřnásobný. A to tedy považujeme za velký problém. To znamená, my bychom se řídili v té věci heslem, nevyměníme lidská práva za obchodní příležitosti a vyváželi bychom zbraně eventuálně pouze tam, výhradně tam, kde jsme si zcela jistí, a to jsou pouze naši spojenci. Konec vývozu zbraní do nejistých režimů, protože tam dochází potom k rekrutování teroristů. Ano, reprezentuje Martin Stropnický váš názor. No tak otázky bezpečnosti a obrany země patří v té politice asi úplně na tu první linku pro každou zodpovědnou politickou stranu. A já si musím, já musím, říct, že v těch minulých letech ten koncenzus byl vlastně relativně velmi široký. Myslím, že to je stejně důležité v té obrané politice, jako v zahraniční politice, aby tam byla kontinuita, aby tam byla jasná linie v tom základu, aby ta země měla prostě pevnou a jasnou cestu a směr. A co se týče toho, co bych si přál dál, přál bych si, aby ten finanční plán, tak jak jsme ho nastavili do roku 2025, aby byl dodržen, ať už se o to bude starat kdokoliv, a aby nebylo taky měněno to, co jsme připravili teď v posledních měsících, a to jsou dlouhodobé investiční programy, které odrážejí právě už ty finanční nárůsty a znamenají zcela konkrétní e, e, příklady výzbroje a modernizaci armády České republiky. Za to plná devět je dneska v debatě pan Skalický, takže prosím o vaše slova. Ano, děkuji. Pokud se týče ministerstva obrany, tak tam zcela jednoznačně jde o změnu celého akvizičního procesu, protože ten akviziční proces se příliš nepovedl a výsledky, byť je dostatečných finančních prostředků, nejsou zatím nějak osilnivé. Dále je nutno si uvědomit, že páté bojiště je kybernetický prostor, čili je to otázka kybernetické ochrany a vedení kybernetického boje. A pokud bych byl tady v pozici ministra obrany, tak jedny z prvních kroků by byly ty, že bych se jel podívat na 34. výsadkový prapor do Chrudimy a zjistil bych, že si ještě kupují boty, tak jako to bylo v loňském roce, kdy jsem tam byl na návštěvě. Pokud se týče policie nebo bezpečnosti, tak prioritou TOP 09 je více policistů v ulicích a zejména udržet kvalitní policisty u policie to je znamená otázka podmínek, finančních prostředků, protože bohužel odcházejí jedni z nejlepších. Děkuji. A posledním v téhle úvodní anketní části bude mít za starosti a nezávislé. Tak určitě se dá souhlasit s tím, že musíme plnit své závazky vůči Severoatlantické alianci. Jsem jenom zvědav, jestli skutečně do roku 2020 zvládneme 1,4 HDP dávat do armády, jak jsme se zavázali, jak je nadstaveno plánem. Ale pokud se tady hovoří o modernizaci, jistě se s tím musí souhlasit. Ale modernizace musí vycházet především z toho, že armáda, vedení armády, ministerstvo bude mít vytvořené jasné scénáře hrozeb. Protože moderní hrozby v tom kybernetickém prostoru jsou mnohem jiné, rozdílné od těch hrozeb konvenčních. A pokud armáda začne bezhlavě vyzbrojovat, nakupovat techniku, tak to podle mého názoru není to, co v této chvíli potřebujeme. Hybridní válka je definována zajímavým způsobem. Je definována tak, že si nikdo nevšimne, že už začala. Možná, že už začala a je samozřejmě tomu potřeba přizpůsobit i moderní investice do moderní armády, která bude samozřejmě připravena i na ty velmi aktuální a v současné době denodenní kybernetické hrozby. Bezpečnost, obrana, co čeká policii, co nové akvizice v armádě a jak je Česko připraveno v rámci Evropy na případné už zmíněné a ještě i v debatě dál probírané teroristické hrozby. O tom natáčel kolega Karel Rožánek. Nej, dobře, tady, Bezpečnostní stupeň 1, tedy zvýšená bdělost, ten platí v Česku už více než rok, přesně od teroristických útoků v Bruselu na jaře 2016. Ohrožení terorismem je zatím jenom obecné a přímé nebezpečí tady nehrozí. Vnímáme velmi citlivě, co se odehrává v okolních státech. Každý útok, který zaznamenáváme, tak je konzultován se zahraničními partnery. Zohledňujeme všechny tyto informace v Národním kontaktním bodu proti terorismu, odkud pak vychází konkrétní doporučení zničení. policistů je stále vidět třeba tady, na pražském letišti. Hlídky jsou non-stop vybaveny dlouhými zbraněmi. Ta reakce vždycky vychází na to zatím, co se naštěstí děje okolo nás, ne v České republice, aspoň co je z veřejně dostupných materiálů dostupné, tak ta bezpečnost v České republice vzhledem nebo ve srovnání třeba se státy západní Evropy je pořád celkem dobrá. V loni na jaře se v českých ulicích objevilo i několik sedvojáků. Nevím, jestli je tady jakoby v civilní prostředí nějaký strach z nějakého útoku. Někteří lidi takový taj přímo, že řeknou, když jsme šli metrem, že teďka mají menší strach. Pro policii České republiky máme vyčleněno 300 vojáků, kteří by posilovali jednotky policie České republiky, především v otázkách, pokud bychom řešili nějakou zvýšenou migrační vlnu, případně nějaké bezpečnostní riziko. Rozpočty armády i policie tak pod vlivem bezpečnostních opatření rostou. Nakupovali se nové zbraně, ochranné prostředky poliči, poliči. i technika. Poliči, poliči. Která vznikla právě potřebami na rozvoj i boje proti terorismu, kybernetické problematice a také na nelegální migraci, tak to je více jak 7 miliard jenom do policie. Obecně rezort bude žádat přibližně 16 miliard. Armádu teď čekají dva velké zbrojní tendry, a to nákup více víceúčelových vrtulníků a bojových vozidel pěchoty. O obou bude zřejmě rozhodovat až nová vláda po volbách. Ve spodu nás čekají zásadní nákupy, jde o přezbrojení armády. České republiky jako takové. Pořízení nových pásových obrněnců bude stát vojáky přes 50 miliard korun. Bude to tak historicky nejdražší nákup v novodobé historii České armády. Nová technika bojové vozidla pěchoty přijde do armády v roce 2020 první kus. Česká armáda skutečně, skutečně musí být připravená na, na řadu, řadu možných ohrožení do budoucna. Armáda i policie taky nabírají nové rekruty. Ročně stovky až tisíce nových příslušníků. Třeba ministerstvo obrany uvažuje, že armáda může během několika let posílit až na 35 tisíc vojáků. Karol Rožánek, Česká televize. K armádě se dostaneme za malou chvíli, ale pojďme teď k tomu, čím ta Karlova reportáž začínala, tedy téma terorismus, nakolik souvisí i s migrací, tedy s velkým celospolečenským, celoevropským tématem, o kterém se nemůžeme nezmínit a zkusme tedy začít tu debatu právě, právě takhle. Mám tady různé Věty, různá vyjádření z programu všech subjektů, které se účastní té dnešní debaty. Já začnu u SPD. Odmítáme vnuceně přijímat nelegální imigranty a odmítáme islamizaci naší země pod záminkou multikulturalismu. Kdo chce pana Výchu islamizovat pod záminkou multikulturalismu? Já se domnívám, že je, evropská politika a Evropská v podstatě i politici našeho státu provádí všechno proto, aby postup, postupem času se stalo z Evropy multikulturní stát, nadnárodní superstát. My se domníváme, že na našem území už dnes je hlášeno nebo registrováno 30 tisíc muslimů a další desítky tisíc jsou neregistrovaných. A v tom okamžiku se domníváme, Přejměte, ta, data, ta, ta data o těch neregistrovaných, registrovaných, ta berete odkud? To je to je všeobecně známe. Jestliže jich je 30 tisíc registrovaných, tak další 10 tisíce jsou neregistrované. Neregistrovaných, to je logika. Ale my se domníváme, že prostě prochá, probíhá probíhá v podstatě islamizace výstava superstátu Evropské unie a my jsme jednoznačně pro nulovou uh, toleranci nezákonné imigrace. Nechceme žádným způsobem, aby tady byla propagace islámu a uh, chceme, zaha, uh, uh, chceme v podstatě posílit policii, a ochranu našich hranic, aby jsme měli přehled o tom, kdo k nám chodí, a kdo k nám ano, chodí. Ale ale jestli to víte, tak na ta migrace to je téma, které, se kterým se asi shodnete téměř všichni, protože třeba i ČSSD říká, budeme podporovat vytváření systému preventivních opatření k zastavení nelegální migrace. Odmítli jsme a odmítáme takové modely, jejichž ústředním a trvalým principem jsou kvóty. Trošku to zkracuji, ale zajímá mě, pane Hamáčku, jaké jiné modely tedy. Navíc, pokud vím, tak solidarita v rámci EU, to proč SSD vždycky bylo velké téma, kterému se stavila pozitivně. Proč teď jinak? Za prvé je potřeba říci, že naší vládě se podařilo zvládnout migrační krizi a obstáli jsme při té výzvě a podařilo se nám i pomoci některým našim sousedům. Je potřeba mít na paměti, že čeští policisté sloužili na hranicích Maďarska, sloužili na hranicích Makedonie. Dávali jsme prostředky do uprchlických táborů, takže vláda k tomu přistupovala zodpovědně a podařilo se jí, myslím, tu situaci zvládnout. Já připomínám, to... že Maďarsko a Makedonie nejsou sousedy Česká, ale chápeme, jak to myslíte naše blízké. země. těmi sousedy v rámci, naší, v, v, v rámci Evropy. Ale e, co je potřeba říci, je, že e, to řešení musí být na místě, odkud e, ten problém přichází. To znamená, e, podařilo se vyřešit a uzavřít de facto tu jednu cestu do Evropy e, dohodou s Tureckem. A něco podobného je potřeba aplikovat i na tu jižní cestu, kdy imigranti přicházejí. Z e, Libie a ze severu Afriky. Ale pořád odpovídáte no, potřeba... na moji otázku. Proč tedy ta vláda byla tak striktně proti kvótám, když, jak říkám, nebo jak se domnívám, jinak e, solidarita s Evropskou to... unii, proč SSD vždycky byla důležitá přece? Souhlasím, nicméně pokud víte, že váš e, kolega dělá chybu, tak je dobré mu to říci a ne bezhlavě, bezhlavě s ním souhlasit. A kvóty prostě nefungují. A já to vysvětlím. Neexistuje mechanismus, jak někoho donutit, aby e, zůstal v místě, kam bude alokován ve chvíli, kdy máme volný pohyb osob a těžko můžete někomu nařídit, někoho vybrat, že ten bude v Sofii, ten bude ve Vilniusu, všichni chtějí do Německa či do Švédska. A toto jsme našim kolegům z Evropské unie vysvětlovali. Doufám, že už to pochopili. Pani Černochová, dovolím si citovat přímo vás. Ať muslimové v Česku řeknou, že nechtějí nějak aplikovat šariu, ale to bohužel od některých z nich nezaznívá. Já bych chtěla mít jistotu, že něco takového je nepřijatelné. Řekla jste už v lednu 2015. Navíc na stránkách ODS je rozsáhlý materiál o migraci. Doslova píšete vyloučení států, které nejsou schopny chránit vnější hranici EU ze Schengenu. Aktivní venost na dočasné uzavření hranice v případě potřeby. Prosím, stručně vyjádřete, co to, co to znamená, tato opatření, která byste zavedli. Ano, jistě si vzpomínáme na několik případů, i e, které byly mezi, mediálně prezentovány Kdy nikoli v mešitách, ale v modlitebnách, protože mešity v České republice být nemohou, ale jsou tady muslimské modlitebny, docházelo k porušování, porušování zákona. Byly o tom i uh, soudní spory, myslím si, že ten verdikt je jasný, takže k tomu mému výroku tolik. K tomu, uh, co říkáte ohledně, uh, nebo co ODS říká ohledně té migrační krize. V otázce vnitřní bezpečnosti nesmíme přistoupit na žádný diktát. Tady se děje to, že léta letoucí bralo Řecko a Itálie nemalé finanční prostředky z rozpočtu Evropské unie na to, aby chránila společnou šengenskou hranici. Buďte trošku konkrétně, dobře, jsou to, okrajové, to... Jsou to, promiňte, jsou to okrajové státy Schengenu, které mají tedy mořskou hranici. E, co, co, znamená to vyloučení? Kdybyste je vyloučili, tak se šengenská hranice pouze posune. To asi není řešení, nebo jak to máme rozumět? Léta, na, léta brali finanční prostředky na to, že tuto hranici měly střežit. Španělé také a ty na rozdíl od Řecka a Itali. To Mě zajímá to vyloučení. Kdybyste právě je Dobře. vyloučili, co by se stalo? On už je de facto vyloučil Dublin, řeky, jestli jste to zaregistrovali. Tak když projde migrant přes Řecko, vstoupí, vstoupí vlastně do země po moři přes Řecko a ocitne se třeba v České republice, tak. V případě Řecka platí výjimka, že tento imigrant nesmí být vracen do Řecka jako do, do první země, kam se Tady co... neplatí Dublin. A vadí mi, znamená... že některé výjimky platí pro někoho a ne, ne absolutně. Co znamená aktivní připravenost na dočasné uzavření hranice v případě potřeby? Prosím, velmi stručně. Tedy našich hranic předpokládáte nebo hranic šengenského prostoru? Jak je to míněno? Tak já myslím, že na, případ, na příkladu Maďarska to bylo úplně jasné, co tím myslím. Pokud prostě se jiným způsobem by dostala Česká republika do problému, do jaké se dostalo Maďarsko, které za pánbu pámbu začalo stavět ten plot, čili za který bylo zrušení, kritizováno. Čili zrušení Schengenu, čili nemožnost ano, přecházení hranice, ano, kde, kde V danou chvíli, pokud by tady Dobře. skutečně hrozilo riziko, tak ano. Dobře. KSČM má ve svém programu zmínku o zamezení migračních vln pomocí preventivních akcí. Jaké preventivní akce máte na mysli? No, prevence je obecně vždycky lacinější než potom následné řešení maléru. A v tomhle případě jde o prevenci toho, proč vůbec k migraci dochází. Když se dotknu až toho prazákladu, tak například vývoz demokracie nebo řekněme toho našeho kulturního způsobu života, ten způsobuje, že se zhroutí státy, že padají dosud fungující režimy, ať, ať vůči nim máme jakékoliv výhrady, například Libie a další. Hmm. A dostáváme se pak do neřešitelné situace, která stojí obrovské peníze. Ale když Takže... mluvíte o té prevenci, já si pomůžu jedním vaším výrokem, který jste řekl na jaře tady v České televizi. Kdyby chtěl generální tajemník NATO Stoltenberg opravdu mluvit o něčem, co je reálnou pomocí v boji proti tzv. islámskému státu, tak by musel mluvit i o pozemních operacích. To vás cituji. No. A musím říct, že možná je to trošku překvapivé, že zástupce strany, která chce vystoupit z NATO, by s nadcáskou eh, pořádal manévry eh, Severoatlantické aliance. To Promiňte, se, to na cásku samozřejmě. To, to už se ale bavíme o řešení toho problému, když už nastane. Islámský stát je taková pohroma, že proti tomu se musí působit všemi prostředky. A všechno, co je dostupné. A dělat si zase iluze, že to zvládneme ze vzduchu, jako to mají ve zvyku američané, to se ukázalo jako naprosto tak neúčinné. Vy byl pro operace? Pozemní, operaci pozemní operace byla aliance. jediná možná, konec konců ona se nakonec odehrála. To, že ji vedl někdo jiný, to je jiná věc. Top 9 chce nastavit přísnější asilová pravidla v EU a jejich striktní dodržování. Dále, zajištění kontroly vnější hranice Schengenu, urychlené vytvoření pohraniční a pobřežní stráže EU je klíčové podle vás k zachování i naší bezpečnosti. Proč právě toto téma je důležité? Protože bezpečnost i ochrana a obrana hranic České republiky nezačínají jenom na Šumavě nebo na morasko slovenských hranicích, ale vzhledem k tomu, že Česká republika je součástí Evropské unie, tak považujeme opravdu za zásadní, aby ta ochrana a obrana se posunula směrem na vnější hranice Evropské unie a šengenského prostoru, protože tam je možno v řadě případů už zachytávat a eliminovat eventuálně příslušné přicházející migrační vlny. A jak by se A, do toho mělo třeba Česko zapojit konkrétně? Tak Česko se do toho už mimochodem zapojuje tím, že poskytuje finanční prostředky na hotspoty, na řadu akcí, které jsou právě na hranicích, vnějších hranicích Evropské unie. Čím by opravdu vnější hranici Evropské unie považujeme za jednu ze zásadních v, té, v této problematice. Včasná prevence, starostové nezávislí, cituji z programu, migrace je účinnější a levnější než řešení jejich následků. Zároveň předpokládáme větší a koordinovanější ochranu vnějších hranic Unie. Jak si vy tu prevenci představujete? Stejně třeba jako komunisté? Nebo jak? tak je potřeba si uvědomit, že migrace má nějaké své příčiny. A ty příčiny samozřejmě jsou v těch oblastech, odkud migrační vlny přicházejí. A nejsou to jenom zmíněné změny režimů. Máme tady i zcela přirozené faktory, jako je nebývalé sucho v těchto oblastech, jako je populační exploze, která přichází. A pokud Evropská unie a samozřejmě v rámci ní aktivní Česká republika nepřijdou s takovou politikou pomoci, která například bude vázána na to, že budou už v těchto oblastech zřízena detenční stanoviště a právě v těchto stanovištích uh, budou tedy ti, kteří chtějí danou zemi opustit, schromážďování, bude jim tam poskytnuta maximální péče a je potřeba říci, mm. že Evropská unie tímto způsobem může i výrazně finančně podpořit dané oblasti. To je prevence. Prevence je věnovat se těm oblastem, kde migrace vzniká. Pane Gabale, nechci vás chytat za vaše slova, ale trošku to udělám, protože KDU ČSL má ve svém programu. Odmítáme povinné kvóty a prosazujeme řešení imigrace, pokud možno, mimo hranice EU. Zároveň trváme na tom, aby si každá země Unie mohla svobodně zvolit svou vlastní imigrační politiku. Ale vy osobně jste na serveru Čí řekl, pokud jde o běžence v Evropě a jejich přerozdělení v rámci Unie, a trošku to zkracuji, jde o společné a závazné rozhodnutí celé EU. Je tedy nešťastné, prosté odmítání čehokoliv spojeného s touto politikou ze strany zemí V4. E, ta dvě vyjádření jsou autentická a jsou trošku v rozporu, tak vás prosím o vysvětlení. Tak já jsem ten rozhovor dával nedávno a už jsem měl důvěru, že jsem se mohl poučit z toho, co se odehrávalo poslední dva roky v Evropě. Ty řešení prostě musí být evropské. My nemůžeme nechat padnout Italii, protože jsou zavaleni migrací. Ale vaše strana odmítá a nebo souhlasí s tím, že kvóty by neměly být. Já bych to dořekl. Dobře. My jsme tady od kolegy Hamáčka slyšeli uh, argument proti kvótám, který zní, nikdo u nás nechce zůstat. Proč teda se hádáme o tom, že nikoho nepřijmeme na kvótu? když víme, že ti lidé u nás nechtějí zůstat. A je pravda, že na naší západní hmm. hranici je migrační rozhraní, protože k nám jde migrace ruskojazyčná a získá hmm. a za naší západní hranici je spíše středomorská. Ale eh, to, co mě vadí nebo vadilo, je, že říkáme, že hmm. řešení musí být evropské, jako je dohoda s Tureckem, hmm. nebo stabilizace středomoří. Pak my musíme, jestliže řekneme, kvótní přerozdělení nepřijímáme, přijít s jenou alternativní politikou a nejenom tam přijít a, a, s negativním stanoviskem. Pro vaši představu, když už ministr vnitra, když jezdil na příslušné rady, tak měl účast 39% na těch jednáních, což je se málo. To znamená, my nemáme participaci dostatečnou v tom evropském diskurzu, kde se ty řešení hledají. A to je to, co mi na tom vadí. Říkat jenom nechci, místo, abych řekl, co chci, je prostě podle mého názoru nedostatečná politika z hlediska odpovědnosti za celou Evropu. A my ten problém sami nevyřešíme a nemůžeme se zamknout do koupelny a říkat, hoří nám střecha v koupelně, mi teče voda. Vy si dovolíte krátkou reakci, jaký má smysl vozit migranty do České republiky, aby za dva dny přišli do Německa. Ten efekt bude jediný, že nám Německo zavře hranici. A... To neprospěje české ekonomice ani, ani našim občanům. Takže to, ne, to je ten spodem. důvod. Ten, ten systém nefunguje a to řešení je jednoduché. Udržet ten asilový proces mimo Evropskou unii. Proto říkám, že dohoda s Tureckem funguje a něco podobného musíme udělat na libijském území. Bude to těžší, protože tam ta stabilita je menší, ale musíme se o to pokusit a máme na to nástroje. Hnutí ano říká, rozhodnutí o přijímání uprchlíků musí zůstat v kompetenci jednotlivých národních států. Uzavření vnější hranice EU, důsledná obrana proti nelegální migraci. Zajímá mě, jak si představujete hlavně to uzavření té vnější evropské hranice. Co je tím míněno? Trvalé uzavření, nikoho nepustíme. Vím, že to je samozřejmě nesmysl, ale jak byste si ho představovali, pane Stropnický? No, takhle. Zachování průchodnosti toho vnitřního prostoru Schengenu je zásadní věc, myslím si, i pro naši bezpečnost a především pro naši ekonomiku. A to si myslím, ale, že je, že je klíč. Právě proto je ten akcent na tu vnější hranici tak silný. Na jaký typ uzavření té hranice? Na to se prosím ptám. Myslím... Možná se čistě technicky na to ptám teď. Ano. Uh, jestli myslíte zelenou hranici, tak je asi iluzorní v 21. století uzavírat Schengen uh, jaksi fyzickou hranicí. Na to existují dneska sofistikovanější prostředky hmm. a technika, kterou mimochodem jsme také v minulých dvou letech nakoupili. Uh, ta maďarská situace to byla emergence, to, na to nikdo nebyl připraven, bylo potřeba Maďarům pomoct, taky tam byli naši vojáci stejně tak jako ve Slovinsku a e, spousta lidí kritizuje Turecko. Turecko je samozřejmě nesmírně obtížný partner, ale zaplať pámbu za tu dohodu a zaplať pámbu za to, že ta balkánská cesta je pod určitou kontrolou. Souhlasím s tím, že Itálie by neměla být nechána jaksi na pospas, protože v tomhle smyslu je to teď země, která tak říkajíc praská ve švech, ale říct, že to je snadné a že uděláme nějaké sběrné tábory mimo Schengen, je <laughs> přece samozřejmě, že by to bylo fajn, ale jenom najít toho partnera, že? Takže je velmi pravděpodobné, a já jsem dneska mluvil s rakouským ministrem obrany, že se bude hledat způsob, jak najít v Africe jiného partnera, který bude ochoten a připraven třeba své území poskytnout pro tyhle ty záchytné body. Pan Rakuš na to chtěl reagovat. Prosím, no chtěl reagujte. jsem krátce reagovat, tak hledání partnera musí být takové, že ta země která má na svém území takové stanoviště mít, musí dostat nějakou jasnou pobídku a nabídku ze strany Evropské unie. To, to znamená, vyšte, že ji dostane. To doufám, že ano, ale zatím se tak příliš stalo. <laughs> pan Vík se také tvářil neúplně souhlasně s tím, co říkal pan Stropnický. Já s tím nemůžu souhlasit. Německo trápilo Evropu fašismem a dnes ji trápí bezbřehým humanismem. Do toho Merkelová prohlásila, že není strop pro pro přijímání legálních imigrantů, 100 tisíc policistů ve Francii v ulicích, kde, kde, je dva roky vyhlášen výjimečný stav v Rakousku, je, je ochrana hranic, v Maďarsku mají plot. Prostě to je jediný řešení, který je a další miliony lidí jsou na pochodu v Africe. Jediný řešení, který je, je uzavření vlastních hranic, posílení policie na našich hraničních přechodech zahájit... Promiňte, já vás nechci opravovat, ale hraniční přechody v tuto chvíli neexistují, protože hranice je možné přejít kdekoliv. Jasný. Čili znamená to Jasno. zákaz přecházení přes zelenou hranici? To je to, co ano, chcete? Ano, je to normální průchodák, čo. Takže my, a ano. to je princip Schengenu, ale? No dobře, ale Schengen nefunguje. Eh, a pán stává. Ale schodů okolností dneska byl na točku v Rakousku, kde proběhlo cvičení dvou a půl tisíce vojáků rakouských, maďarských a českých. A, a, a předmětem toho byl přesně nácvik takovéhle situace. Zelená hranice, a, emergentní situace, jakým způsobem zasáhnout. A musím říct, že ta příprava na to tady je, jako záložní variant. Paní se hlásila prosím o rychlou reakci. Já jsem chtěla poprosit, aby stávající ministři této vlády jasně vyzvali Evropskou unii, aby přestala sem migranty zvát prostřednictvím různých výzev typu o všechny se postaráme. To je první věc, která se musí stát. Druhá věc, která se musí stát, je, že pan Juncker pře musí přestat tlačit Evropu do toho aby se zneužívalo evropské právo. Evropské právo se zneužívá ve většinovém hlasování. Máte tady radu Evropské unie a máte tady radu ministrů vnitra. To, co neprošlo radou Evropské unie, tak si přehlasovali na radě ministrů vnitra. Takhle, takhle vznikly kvóty. Pojďme, Tohle pojď, tady musí ano, jasně zase, že dál, tady že... se ohýbá evropské pojďme, právo. Pojďme prosím dál, protože v této části debaty ještě nedostali slovo zelení a piráti, takže prosím, uh, prosím uh, Matěje Stokického. Uh, budu citovat z vašeho programu. Evropskou azilovou politiku je potřeba dlouhodobě budovat na principu solidarity, jak s lidmi prchajícími před válkou a pro následováním, tak mezi členskými státy navzájem. Takže mám pocit, že s tím většinovým názorem, který tady rezonuje, byť s různými niancemi, asi nesouhlasíte, pane Stropnický. No tak musím říct, že především jsme se do značné styděli za to, jakým způsobem vláda především retoricky reagovala na celou tu situaci a to po celou dobu volebního období, a to zejména sociální demokracie. Musím říct, že především pan ministr Chovanec, který to už tady bylo řečeno, nemá příliš dobrou účast na těch jednotlivých jednáních neumí prostě mluvit anglicky, neumí vyjednávat. A výsledky jsou takové, že prostě přijede do Bruselu. Já jenom že tam, že pan minister už náhodou v tuto chvíli není, není, takže prosím, to, je, pokud to bude ad hominem směrem k němu, tak možná pan Hamáček se opak zastane, ale prosím jenom. Já korektnost. nevím, proč Děkuju. tady pan minister není, je to každopádně téma o jako jeho rezortu, on se k té věci vyjadřoval, takže dobře, budu mluvit obecně o sociální demokracii. Je ve Spojených uh, státech a sociální demokracie jsem poslala, uh, poslala uh, dobře, uh, Tak týká se to sociální demokracie, každopádně jednání o uh, jakékoliv, jakémkoliv řešení oblasti bezpečnosti musí být vždycky kolektivní, protože v dnešním světě neexistuje jiná bezpečnost než bezpečnost. A co ten argument, který tady zazněl, že když to kolektivní rozhodnutí je chybné nebo nesprávné, hmm. takže by si tedy každý stát měl to řídit sám? Myslím si, že to nemůže k ničemu dobrému v zásadě vést, nemůže to vést k žádnému trvalému řešení. Tady se nasazuje psí hlava třeba paní kancléřce Merklové hmm. a přitom to byla z velké části ona, která vyjednala tu dohodu s tím Tureckem. Tak abychom zase byli fér na druhou stranu. Děkuji za reakci. Uh, u Ivana Bartoše mám, mám jednu uh, citaci uh, vaší, která možná tu debatu postaví trošku někam jinam. Vy jste řekl, uh, zhruba už před rokem a půl na aktuálně CZ, uprchlíci ovládli naši mysl. Neznám téma, které by někdy dřív takovým způsobem bořilo vztahy, ale vůbec to není klíčový problém. To z něj zcela umyslně udělali politici. Funguje to jako odvaděč pozornosti. Jak jste tohle myslela? To téma tak je začátek. pirátská strana už v roce 2015 vydala snad nejkomplexnější stanovisko k migrační krizi, která v té době začínala. To ještě politici zatím házeli uh, různými, to ještě nikdo nerozlišoval ekonomický emigrant a ten, kdo prchá před válkou. A tohleto téma je prostě pragmatické, ta migrační vlna. To on se každý ptá, jste pro vlnu, nejste, to se jako nedá řešit, jestli jste pro nebo proti. A skutečně jsou důležitá konkrétní opatření. Ty kvóty nic neřeší. Jediným řešením je společná asilová politika Evropy, protože Česko má super asilový zákon. Ale když někomu je udělen azyl v jiné zemi Schengenu, tak on sem prostě přijde. A my jsme adresovali to, že je těžko měnit nějaké konflikty těch zemí převážně z pozice českých politiků, ačkoliv to často slyšíme, ani moc jednat neumí. Ale je ta společná pomoc v těch místech, kde ta uprchlická vlna přicházela. A prostě prostě do Evropy se pouštěli, protože ty státy to nezvládaly. Lidé, kteří nebyli identifikováni, šlo s tím vlna třeba Albánců. A tady jako dlouhou dobu si všichni politici na tom honili popularitu a sociální demokracie potom, co jednou vyšly programy, dosti změnila tu svoji retoriku. Místo toho, aby někdo konkrétně dělal. Takže kvóty nic neřeší. Možná to byl ten první impuls, kdy vůbec česká politická scéna začala chápat, že jsme ve Evropské unii a že se ta migrační vlna může týkat nás. A já jsem rád, že Česká republika už v těch státech, kde ten problém byl, tam byly vyslaná pomoc, jak finanční, tak vojenská, tak policisté. Protože vyměnit svobodný pohyb v Evropě za nějaké tady skoro hlídání z vlčáky na hranicích, jak se tady dozvídám, je hloupost a my bychom měli postupovat jako Evropa společně. A to, co si my jako Česká republika společně vyjednáme, záleží na našich reprezentatech v Evropské unii a tam si myslím, že selháváme nejvíc o stručnou reakci poprosil Jan Hamáček, takže prosím, krátce. stručně reakce na pana mladšího. Přece se počítá výsledek. A česká vláda byla při řešení migrační krize úspěšná. A to, že jsme nevyjednávali, nám se podařilo přesvědčit naše partnery na západ od nás, že to naše řešení je že máme pravdu, že to dává smysl. A před rokem tady nikdo o detenčních kempech v Severní Africe nechtěl ani slyšet. Dneska všichni i na západ od nás přicházejí s tím, že to je jediné možné řešení. Takže nejen, že jsme vyjednávali, ale dokonce jsme i uspěli a přesvědčili jsme naše partnery myslím, že Česká republika bohužel především blokovala ta jednání, blokovala to společné řešení, vyjadřovala se velmi společným řešením kvóty, jako konfliktně na adresu Evropské unie, nesnažila se přispět k tomu jako k té společné dohodě. A myslím si, že jako dost zásadně přispěla k eskalaci té, k toho konfliktu ve společnosti, k tomu, co říkal Ivan Bartoš, s tím já v zásadě souhlasím. Vy jste prostě aktivně živili tu, ten společenský nepokoj a to je poslední věc, kterou by měla vláda dělat. Ne, my jsme řešili problém, který trápil Českou republiku. Vy jste neřešili ten problém, vy jste řešili svoji popularitu, to byla ta věc. E, pojďme k tématu, které s tím samozřejmě už se souvisí, nebo nesouvisí. E, jsou to spojité nádoby nebo nejsou? Mám na mysli migraci a terorismus. E, pochopitelně, že můžeme dlouze debatovat a filozofovat nad tím, jak tohle spolu souvisí, ale e, ve většině vašich programů tyhle věci jsou poměrně dost blízko u sebe. Orientace tajné služby na problematiku terorismu, říká hnutí ano. To znamená, pane Stropnický, že se tomu v současné době tajné služby nevěnují. Ale Jedná konec konců je ve vašem resortu, takže předpokládám. Víte, že ano, ale je to stejně jako cyber je nová doména a nový fenomén ohrožení. Tak tady se to prostě znásobilo během několika posledních let do úplně jiných rozměrů. Ale tady se ještě bych rád vyjádřil k tomu, že se často ten terorismus spojuje s tou jakoby, novou vlnou těch příchozích. Já nemám žádnou jako tabulku teď v hlavě percentuální, ale mám pocit, že řada těch teroristických útoků, těch zbabělých prostě vražedných činů, tak je páchána prostě druhou, třetí generací těch lidí, jejichž rodiče přišli do těch západních prosperujících zemí s vděkem a dostali tam jakousi příležitost práci i s blahobytu, ale ta integrace se prostě nepovedla. A to jsou miliony lidí a jsou to taky s miliony voličů, čili to tu situaci ještě zahušťuje a ještě komplikuje. No. A pan Barto chtěl reagovat na pan. Já jsem teda to chtěl reagovat, protože tady zaznělo už i předtím. Prostě to jsou skutečně lidé, kteří jako terorismus se rodí v getech jako evropských měst. A to je ten problém. Ty první lidé byli vděční, ale ta třetí generace třeba těch lidí, kteří nemají to vzdělání, a to je jeden z problémů, tak prostě pokud je ta většinová společnost neakceptuje, ta integrace neproběhla, tak, tak tady, tady, je daleko jako větší problém. A já si myslím, že, že to by bylo jako potřeba řešit, protože oni dorůstají další ty generace, kteří třeba přišli potom. A to, ten fenomén, to tady zaznělo, to není žádná nová věc. Když se podíváte na evropské státy, ale podíváte se na Španělsko, jo, na Itálii, prostě ty země mají historické zkušenosti s terorismem. A ne tady třeba primárně islámským terorismem, když se podíváte na Irsko. Takže tady zase, jako my jsme se teď neprobudili do nějakého desetiletí teroristického problémů v Evropě, jenom se České republiky naštěstí netýká. A my bychom se měli u těch států ptát, jak dlouhodobě s tímto fenoménem nakládali. Tady by bylo moudré, aby konečně někdo přiznal, že ten integrační systém, který se tady uplatňoval od 70. let, selhal. Že skutečně eh, ti lidé se měli, eh, měli dostávat eh, pobyt, azyl pouze za podmínky, že budou respektovat zákony té příslušné země a ne, že vlastně jsme svědky toho, že čím dál tím víc chtějí stavět mešity, řeší se šátkové aféry. Příští týden je soud s paní ředitelkou naší zdravotnické školy v České republice, která byla odsouzena paní Šabatovou za to, že nechtěla přijmout ženu v šátku. Paní Šabatová musí smánka nikoli v soudkyně, takže asi neodsuzuje, ale dobře. Pojďme Já, prosím, dala byste do Protože Chápu, chápu abyste dostali ke sloužení. Pane Černý, vy jste se hlásil o slovo. Já jsem chtěl jenom říct, že jsme v situaci, která stejně nemá snadné řešení, protože Evropa, jak je bohatá, jak je třeba schopna zaplatit něco Turecku, pan Stropnický uvažuje o tom, že budeme platit někde v Africe. To všechno je málo, to nebude stačit. Vidíme, že jednak historicky máme tady problém, protože o nepokojích, které měly podstatu právě v tom, že se do Evropy dostali lidé, kteří se nedokázali integrovat. Ty jsme zažívali ve Francii, v Anglii už před mnoha lety. To nesouviselo s dnešní krizí. Ale my navíc musíme nutně očekávat, že ti lidé, kteří teď jsou zhromážděni v Turecku, případně v jiných oblastech na severu Afriky, takže dřív nebo později i tam to začne vřít a ti lidé se dřív nebo později stejně dostanou do pohybu. A už tady byla řeč například o připravovaných scénářích, co se stane, až část Afriky postihne katastrofální sucho a do pohybu se vydá ne Sta tisíce, ale miliony lidí. Co potom o, severu, o severu Afriky je zmínka i v programu Starostů a nezávislých, pane Rakušané. Tam je napsáno, situace je třeba řešit co nejvíce. Ne, to není z programu, to je přímo vaše citace. Omlouvám se. Situace je třeba řešit co nejvíce na severu Afriky, to jste řekl, to jste řekl vy, a účinně a konečně a s veškerou možnou racanzí začít bojovat s islámským státem na superglobální úrovni. To prosím, vysvětlete. No tak super globální úroveň znamená, že ta spolupráce samozřejmě nebude jenom v rámci Severoatlantické aliance, ale že se velmoci uh, budou schopny shodnout na nějakém razantním postupu. Ale dovolte mi ještě jednu otázku. Tady přeci není otázka, zda islámský stát bude nebude poražen. Islámský stát vojensky bude poražen. Ale že v této zóně vzniknou další a další problémy, nástupnické organizace, že tím se nevyřeší samotná migrační krize, to je také jasné. A další věc, která už tady zazněla, nedělejme, prosím, z terorismu, problém, který je pro Evropu nový. Od roku 2000 máme v Evropě šílených, hrozných tisíc obětí z babilého terorismu. Ale evropský terorismus jsme si zažili u rudých brigád v Německu, zažili jsme si ho ve Španělsku, zažili jsme si ho od Iry a my už tu zkušenost máme a víme, že musíme spolupracovat na bázi tajných služeb efektivně, bez nekonkurenčně vyměňovat si informace, ale to i v rámci tajných služeb, v rámci České republiky, což doufám, že se výrazně zlepšuje. Zažíváme si ho od antifinění. Pane Skalický, TOP 09 říká něco podobného. Budeme se věnovat přípravám a snižování rizik islámského extremismu, který tvoří dominantní podhoubí pro teror v Evropě. Jak a kde konkrétně to, to, myslíte? Těch oblastí, kde se dá, dají ty rizika snižovat, je samozřejmě několik. Jednak jsou to teda mimo hranice České republiky. To je vojenská, vojenská úroveň, kdy jsme třeba, když bych, když tady už padlo, že vlastně islámský stát je podle mě de facto vojensky už poražen až na drobné území. Dále je to teda podpora těchto jednotek, které vlastně vedou ten ozbrojený boj s islámským státem. To je jedna úroveň, ale podstatně závažnější je že se vlastně po, řekněme, vojenské porážce dostávají do Evropy navrátilci, kteří jsou členy zemí Evropské unie, Francie, Belgie a podobně. A tam ten problém je daleko větší. A vidíme zde jasnou spolupráci na úrovni spravodajských služeb, které dokážou monitorovat návraty těchto lidí. A vyměňovací informace, či to je pro nás jedno, jedna z eliminace rizik, které v boji s islámským státem o islámským ex extremismem máme. A jestli ještě můžu, uvnitř České republiky je to potom samozřejmě monitorování a sledování lidí, kteří se potenciálně teda hlásí, nebo jsou k si, k, se, kteří se hlásí uh, k muslimskému náboženství, uh, modlitebny, sledování duchovních a vyhodnocování rizik jejich působení. Že máte pocit, že by měly být sledováni i duchovní to je vnitř... a lidé, kteří chodí do těch modliteben? To je, to je oficiální stanovisko TOP 09? Top... Uh, je, to, je, je to jeden z nástrojů, kdy je možno v případě uh, rizika uh, použít informace z, ze spravodajských služeb, zda to riziko tam je nebo není třeba Matěj... u duchovní. Matěj Stropnický chtěl reagovat, Je Krátká reakce. Tady zazněla jako velmi ostrá, paušální, absolutní kritika integrace v rámci Evropy. Myslím si, že bychom měli být v tomhle tom zrovna jako Česká republika trošku jako opatrnější. My jsme museli odsunout Němce, my jsme nejsme schopni integrovat ani jako romskou část populace. My bychom neměli hodnotit, jakým způsobem evropské státy dokázaly integrovat miliony lidí. To, že nedokázali integrovat několik stovek lidí, kteří uh, jsou prostě uh, potenciální hrozbou, to je jiná věc. Ale tam je několik milionů lidí, kteří, u kterých ta integrace proběhla velmi dobře. Takže pojďme jako nebýt v tom chytrá horákyně. Pani Černochová, jistě nejchytrá horákyně, ale chtěla reagovat. Tak Já prosím, ví, prosím, prosím velmi stručně. reagovat v tom, že tady samozřejmě integrace probíhala v České republice úspěšně. Například uh, v případě uh, lidí uh, z východní Evropy, to znamená ze z bývalých zemí Sovětského svazu nebo Jugoslávie. Takže není pravda, že bychom byli lidé, kteří by neuměli se chovat k lidem, kteří k nám přicházejí v Lídně, ale lidé, kteří se ochotně integrovat jsou a to oni byli. A... KDU ČSL, zástupce pan Gabal, prosím vás o reakci, i když je to tedy výrok, který řekl váš předseda, pan Bilobrádek, už před dvěma lety. Řekl, musíme podpořit existenci stabilních režimů, které zajistí elementární zákonnost a bezpečí jak směrem dovnitř, tak vně vlastního území. Jak je tohle konkrétně z vašeho pohledu <laughs> míněno? Tak já myslím, že uh, uh, u samého kořenu té migrační krize byla hluboká krize v Iráku, vznik islámského státu, který jsme podcenili, nechali jsme to být od Američanů, na který jsme nereagovali vůbec. Stejně tak vypuknutí vnitřního občanského konfliktu v Sýrii. A v zásadě se ukazuje teď, a obsahuje to i nová evropská globální strategie, že ta stabilizace těch států je první a primární. Hmm nástroj toho, jak tam udržet populaci. A samozřejmě, aby těm lidem se dostávalo bezpečí elementárního a podmínek, které nebudou vyhánět a nebudou je tlačit. Mně šlo, šlo o ten termín stabilní režim, protože stabilní režim nemusí být za každou cenu režim demokratický. To myslím, takových příkladů na celém světě bylo a je docela ale dost. Ale myslím, že pane Železní, to tam v té větě není řečeno. Ne, ale podpořit existenci stabilních režimů. Tak já se ptám na to, co je míněno těmi stabilními tedy konkrétně. Samozřejmě můžeme Takže se bavit o tom. Je to tak, že za stabilní může být opravdu považován i nedemokratický, to se asi shodneme. A to já myslím, že jo, ale v podstatě příklady může být dohoda s Tureckem. Turecko pro, momentálně prochází poměrně velmi hlubokou vnitřní demokratickou krizí a přesto je to partner, je to součást Severoatlantické aliance, je to země, s kterou jsme schopni uzavřít dohodu, která do značné míry řeší migrační krizi, ale zároveň nechceme, aby ten režim padnul do té jámy konfliktu Sýrie a Irák a chceme ho udržet v dialogu s Evropou. To znamená, ono to, on je to proces, my jsme prostě spoustu věcí podcenili a vyvalilo se to na nás, jak si tou migrací, i tím islamismem, i tím džihadismem. A teď to postupně začínáme stabilizovat. A já souhlasím s tím, tam je velmi citelný progres. A jenom jsem chtěl upozornit ještě na jednu drobnost. Mezi útočníky v poslední době byli ekonomičtí migranti, kteří přišli a mají být repatriováni. To je relativně nový fenomén, to znamená lidi, kteří my nedáváme jim azyl, vracíme je zpátky a oni, než by se vrátili, tak prostě se dopustí těžkého teroristického útoku a přihlásí se dodatečně k islámskému státu no, pan nebo černý ten k ním. Pan Černý evidentně nesouhlasil. No, se ne, já ne, já ne, mám ne, problém ne. s tím stabilním režimem, protože ten stabilní režim tam byl do té doby, dokud se někdo nepokoušel do těch oblastí vyvážet demokracii je úplně jedno, jestli to dělá Evropa nebo Spojené státy, protože ve chvíli, kdy to udělají například američané, tak my jim ochotně přispěcháme na pomoc. Nejintenzivněji se do toho zapojují z pravidla Britové a potom následují další. A podle toho to taky vypadá. Takže já bych chtěl jenom zdůraznit, že stabilizovat něco, co napřed rozvrátíme, vystřeba teď Libie, to je prostě přesně to, co by se vůbec dít nemělo. K tomu vůbec nemělo dojít. A když se bavíte teď například s Francouzi o tom, jak řešit migrační krizi a chcete se vrátit trochu zpátky, abyste jim připomněli, co udělali za chyby, tak to ne, to ne. Budeme se řešit, bavit o tom, co se děje dnes to je zásadní problém v řešení migrace v Evropě. Pan Bartošně už před časem Já jsem chtěl reagovat už k několika předřečníkům. Mně se moc nelíbí obecně, jak se tady jako s tím Tureckem, dokud drží prostě tu nárazníkou vlnu těch migrantů, tak vlastně to je partner a přitom Turecko má problémy s dodržováním lidských práv s demokratickým režimem. A když se bavíme o islámském státu, tak jediný, kdo reálně skutečně bojuje nejvíc islámským tátem jsou IPG, kurdské, kurdské, milice a ty jako zase nejsou Turecku, ty jsou trnem foku a je o nich hovořeno jako o teroristech. Takže já bych možná i, kdybych měl možnost do toho potom mluvit, tak bych i revidoval ten vztah toho Turecka, protože s ním se jedná, protože to drží Evropské unii už na krku, právě díky těm uprchlíkům, kterým jsou na hranici. Ale, ale není to, pane Bartoši, logické, dvou... že právě taková velmoc, jakkoliv zmítaná vnitřními politickými spory, ale tady je důležitým jine, partnerem? Na straně, na jedné straně hovoříme, jak je ten postup Turecka vlastně přínosný, že do centrální Evropy nepřicházejí uprchlíci a pak když se bavíme o tom, jak zatočit s islámským státem, tak na, chvíli, na jednu chvíli prostě se ten problém toho Kurdistánu a těch IPG, lidových milicí kurdských, který tam bojují, jako nehodí. Já jenom drobně, my jsme tam byli loni s výborem pro obranu a velmi důrazně jsme partnerům připomínali to porušování demokratických standardů, a zatýkání členů poslanec parlamentu tureckého. Dokonce jsme požadovali, že navštívíme. To znamená, to není tak, že bychom s nimi o tom nemluvili. Těm Turkům se dává jasně najevo, že ten vnitřní vývoj nedemokratický a opravdu likvidace parlamentní demokracie není to, co bychom byli ochotni tolerovat. Já jsem tohle řešil se senátorem Láskou. J Podobně. Pan Skalický chtěl reagovat a pak pan... Já bych, já bych, ještě doplnil. My se tady pořád bavíme o, řekněme, islámském státu a buď to vojenský, vojenských zásazích nebo, řekněme, jiných variantách u úloze bezpečnostních a tajných služeb. Ale já bych zde chtěl ještě zmínit dvě oblasti, které podle našeho názoru jsou velmi důležité. to je úloha médií. To tady zatím vůbec nepadlo, a potom úloha sociálních sítí. On to spolu už se souvisí, že samozřejmě sociální sítě jako takové jsou jednoznačně prostředím pro to, aby se terorismus nebo řekněme extrémní, když se bavíme o islámském státu, dostávali kamkoliv, nejenom tedy do Evropy. A média, když bych o to odhlédl, odhlédl o od těch sociálních sítí, jak se vyjadřují jak třeba některé situace hodnotí, podle mého názoru a našeho názoru můžou významně ovlivnit celou situaci a de facto i myšlení obyvatel jednotlivých zemí. Já jenom musím zareagovat, a to určitě pan Strfnický mě potvrdí, že teroristé se ale nedomlouvají po sociálních sítích. Jo, to není nějaká... A když se bavíme třeba o tom monitoringu toho online prostoru, tak právě Turecko, které zavádělo tyto protitoristická opatření, tak ho potom zavřeli první. Dizidenty nebo lidi, kteří se shromažďovali na sociálních sítích. Takže teroristické... Pokud se bavíme o skutečně o terorismu, ne o nějakých jako pošucích lidech, kteří třeba jsou narušeni, tak ty se rozhodně nedomlouvají přes Facebook. nepadlo, že nebo teroristé se domlouvají po sociálních terorismus sociální se šíří po sociálních sítích. No, on používá k propagandě tu sociální. To jde ale o tak propagandu, tak to ale to multiplikují lidé. Myšlenka jako a idej, je naprosto jasné, že teroristé se nebudou domlouvat. To by bylo trošku mimo místo. Já jsem to pro mě no, já jsem to pochopil, tak, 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 tak omlouvám, já, se je, to omluvám, šíření, ale, je to takhle. Jde o to šíření, které samozřejmě jde různými způsoby. Pan Stromský chtěl reagovat, prosím, a pak pan Vých, který už nemluvil dlouho, takže vím o vás, pane Vícho, samozřejmě. Já jenom panu Výchovi, který začal, myslím, větou, že tady všichni propagujeme nějaký islámismus, tak to bych opravdu rád Viděl, koho myslíte. A, a druhá věta. Ten problém je tak strašně složitý a má tolik vrstev a vyžaduje tolik i kompromisů, pane kolego, občas. E, protože tak to v té politice bohužel je, protože vždycky musíte volit to menší zlo že my to tady asi nevyřešíme. Mně to, víte, potom vždycky přijde, že to vlastně klouže po takových jakoby povrchních sloganech. Já si myslím, že je důležité, že Česká republika v tomhle to něco dělá. Že Česká republika vyvezla prostě spoustu umunice právě těm pešmergům. Že vždy. máme prostě, že, jsme, že, máme letecký tým tamhle, který vytrénoval irácký piloty, který se zasadili o vyhnání Izilu z Mosulu a tak dále a tak dále. Těch kroků je celá řada. Platíme libijskou Takže. pobřežní stráž a tak dále říct, že neděláme nic Dobre. pro řešení problémů v místě. Pane Výchu, vy jste dlouho nemluvil a také jste tady dlouhou dobu kroutil hlavou. Mimochodem, když to tak posloucháte, kdo z, kdo z těchto politických subjektů mimo být nejbližším koaličním partnerem? Já vím, že trošku předvíhám, že mi řeknete, že kole se dějí po volbách, ale víme, jak to je. Si tak to ze mě nedostanete. Ne, mě ale... by zajímalo, kdo vám je názorově nejbližší, protože, názorově nejbližší. jestli mohu být upřímný, často kroutíte nesouhlasně hlavou. No, protože samozřejmě s tím nemohu, nemohu souhlasit, ale s většinou těch názorů, které tady jsou, Na to v podstatě svou agresivní politikou destabilizovalo, destabilizovalo situaci v Africe. Jo, my jsme v podstatě součástí jako aliance byli, byli, byli vtaženi do toho konfliktu. A jestli tady někdo operuje tím, že jediná sázka, která byla na Trumpovým mesem na, na Turecko, tak já bych prostě v tomto byl velmi opatrný. Já, já se omlouvám, já se budu opakovat, ale pro nás jediným možným řešením se zdá eh, skutečně nulová tolerance ilegální uzavření hranic a překvalifikovat nelegální překročení hranice z přestupku na trestný čin s okamžitým vyhoštěním. Ještě máte také v programu, že chcete rozšířit vojenskou spolupráci států V4. Jak konkrétně, jak třeba tohle souvisí s terorismem? E Představujeme si mnohem hlubší spolupráci států E4. Samozřejmě kvitujeme společnou obranu vzdušného prostoru mezi Českou republikou a Slovenskem. Dokážeme si i představit jakousi spolupráci na úrovni vybudování transportního letectva po případě vzájemnou výměnu ve školství a tak dále. Prostě v spolupráci ve vojenské oblasti. A pan Rakušan měl nějaký... Neprosím, pokud je tady spochybňováno to, že naše členství v Severoatlantické alianci je tou jedinou zásadní jistotou bezpečnosti České republiky, tak je to něco do nebe volajícího. Mimochodem, vy zmiňujete naše sousední státy a blížší spolupráci. Naše sousední státy jsou stejně jako my členskými zeměmi Severoatlantické aliance. A já za Starosty a nezávislé říkám, že jakékoliv jiné řešení naší bezpečnostní situace, než to, abychom byli aktivními, platnými členy Severoatlantické aliance, prostě nepřipouštíme. Ale já s vámi nepolemizuju o, to, o, to, o této otázce. Ani my si v současné době nedokážeme představit jinou alternativu než členství v Severoatlantické alianci, protože ta armáda naše je na tom tak špatně, že v podstatě nám ani nic jiného nezbývá a jiná alternativa není. Ale vy, to, je vy absurdní, říkáte to je absurdní. Jako, vy říkáte v současné době. Uh, nevím, kam se vyvine váš program za 3-4 roky. Já doufám, že ne, vládní zodpovědnosti, protože to není věc pro současnou dobu. To je zásadní jistota dlouhodobého horizontu české zahraniční politiky. Ano, ale v současné době jiná alternativa než, než kolektivní obrany pro nás v současné době není a z tohoto důvodu uh, my nevidíme jinou možnost než setrvání v V současné době, až bude armáda mít jiné schopnosti anebo najde, najde jiné, jin, jiný způsob formátu, v kterém by. No, mohlo... takže ale je to spojené s výš Tureckem, říct. Ale tohle nejvící... Dámo a pánové, jestli dovolíte, k tomu členství či nečlenství v NATO se dostaneme za malou chvíli, ale pan Hamáček chtěl reagovat, tak prosím stručně. Já jsem ještě chtěl k tomu terorismu a tady byly zmiňovány příklady z těch 70. let, 80. let ze západu, z Velké Británie, z Německa. A on je to možná o tom. Tehdy ten úspěšný boj proti terorismu byl postaven na tom, že to ty úřady braly striktně jako kriminální činy kriminální činy a stíhali to jako kriminální činy. Bohužel dnes se nám do toho dostává ideologie, dostává se nám do toho strašení našich obyvatel. Možná bychom se měli vrátit k té dobré zkušenosti těch, kteří s tím terorismem mají větší zkušenost než my a trestat to jako kriminální činy a tak to i posuzovat. Je tady řeč o armádě, bude ještě řeč o armádě, o tom, jaká má být, jaká bude její budoucnost, jestli má být součástí Severoatlantické aliance. Ale pojďme si připomenout, že tuzemská armáda je už od roku 2005 plně profesionalizovaná. Jak se ale Češi stavějí k možnému obnovení základní vojenské služby? Právě na to se ptali pracovníci agentury Median v exkluzivním průzkumu pro nás tady pro Českou televizi. Podle většiny obyvatel by se v nějaké formě základní vojenská služba obnovit měla. Jen zhruba třetina respondentů je ale pro návrat původní roční nebo dvouleté služby pro muže. Další dotazování vidí jako možnost znovu zavedení alespoň částečné služby nebo výcviku. Myšlenku výhradně profesionální armády potom podporuje necelá třetina dotázaných. Obnova základní vojenské služby je více podporovaná ženami, tedy skupinou, které. Se týká méně než mužů a obnova vojenské základní služby v té původní formě má větší podporu u lidí nad 60 let, tedy lidí, kteří si je sami zažili a jsou konzervativnější ve svých názorech. Nicméně i u této skupiny je ta podpora méně než poloviční. Takže tady je výsledek toho průzkumu. Ano, v původním rozsahu 32 ano v jiné podobě. Takže většina lidí by asi opravdu chtěla, aby se základní vojenská služba v, nějakým, v nějakém způsobu v Česku obnovila. Chtějí to i politické subjekty, které se účastní dnešní debaty. Začnu u ODS a u Jany Černochové. Tak ODS nechce. Obnovit základní vojenskou službu. ODS chce kvalitní profesionální armádu, včetně příslušníků aktivních záloh, kteří budou dobře vybavěni a kteří budou motivováni jako dobrovolníci k tomu, aby do armády vstupovali. Stejně tak chceme na druhém ročníku základních škol a středních školách udělat přípravu občanů na krizové situace. Neříkejme tomu braná výchova, ale je to víceméně ta metoda Toho, jak se máme chovat, chovat v určitých kritických situacích. Stejně tak chceme, jako občanská demokratická strana na středních školách, mít takzvané bootcampy, kde by se mohli studenti středních škol seznámit nejenom s tou teorií, ale hlavně i s praxí. A možná by to mohla být dobrá příprava pro to, aby potom šli sloužit ať už do armády České republiky nebo k bezpečnostním sborům. Byli by zelení pro obnovení základní vojenské služby? A pokud ano, tak v jaké podobě? Či... V jakém rozsahu, pane Stropnický? Jako rozhodně by to nebylo v té podobě, ve které tady existovala povinná vojenská služba před listopadem. Konec konců byla vlastně docela dost diskreditovaná taky tím způsobem, jakým byla prováděna. Byla to prostě jenom ztráta času ve výsledku. Proto jsou ta čísla vlastně v tomhle ohledu docela zajímavá, že se vlastně názor veřejnosti v téhle otázce mění. Já se přiznám, že náš názor na tuhle otázku se jakoby teprve vyvíjí, protože i ta situace se mění. Nelze říct, že by povinná vojenská služba, to znamená nasazení obyvatel do nějakého konfliktu, umělo řešit ten typ hrozeb kterým jako současný svět čelí. V tomhle ohledu jsem jako velmi skeptický k tomu, že by to k něčemu zásadnímu kvalitativně vedlo. A ještě poznámka jedna, v žádném případě si nemyslíme, že forma brané výchovy, kterou například předvádí konkrétně paní Černochová v některých školách, to znamená, že tam chodí s že by měla nějaký výchovný pozitivní efekt. Prosím pěkně, zbraně do škol opravdu nepatří. Já si myslím, že pan Stropnický neví, o čem mluví. Možná by se mohl zeptat svého otce, který stojí vedle. Jestli mu něco říká pokos. Já myslím, že pan ministr obrany Stropnický ví, že ta akce, o které mluví pan Stropnický mladší, tak byla v rámci pokosu, kdy na základních školách předvádějí vojáci. Tohle byli záložáci, výcvik ve zdravovědě, Ukázku střelných zbraní, ukázku nebo instruktáž k tomu, jak se mají děti zachovat v případě, že naleznou nevybuchlou munici a tak dále. Takže já bych poprosila, abyste si opravdu některé věci, pane Stropnický, mladší ověřil, než tady začnete na někoho útočit. A myslím si, že naopak to, že se to tříští mezi rezort ministerstva školství, ministerstva obrany a ministerstva vnitra, je chyba, že by se to v rámci metodiky mělo dát do osnov a měli by to dělat profesionálové ve spolupráci samozřejmě s těmi složkami nejenom integrovaného záchranného systému, ale i armády České republiky. je úplně kratičká reakce. Jedna věc jsou vojáci, druhá věc je, když přímo ten politik vlastně jako civilista. Já jsem starostka. To je úplně jedno. Tak to není. prostě ta škola je do vašich ta škola rukou je zřizovaná ve veřejné části. instituci, Pani starostko, naprosto nepatří. Je to naprosto nevhodný příklad. Je způsob, kterým dochází k militarizaci společnosti, který vy mm -hmm. vytváříte aktivy pocit ohrožení a dokonce už u dětí. A to považuji za velmi nebezpečný. A jsem rád, že tady tahle ta věc bych může zaznít. Já stejně tak mohla, pane kolegy, kolego, že vy jako zastupitel hlavního města Prahy přespáváte a chodíte na kliniku, kde podporujete lidi, kteří prokazatelně porušují zákony, lidi, kteří už dávno na klinice neměli co dělat, lidi, kteří bohužel byli i v hledáčku zpravodajských eh, služeb, v hledáčku policie České republiky, tak ty podporujete vy. Dámo a pane, už se to dostává. Dámo a pane, nechám jako pana Stropnického, Ale už se to dostává do osobní roviny. Prosím vás, abychom se vrátili k tématu. Já Pane jsem Stropnický, prosím, stru... já vám to nevytýkám, já jenom žádám, abychom se vrátili k tématu. Pane Stropnický prosím o reakci. Je, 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 klinika opravdu není jako tématem této debaty, nikdy jsem tam nespal. Každopádně jako, žádný, žádný trestní čin se tam ve skutečnosti nestal. Jo. Jsou sice možná v hledáčku a nic nic, nic nenašlo. Netušil tak, jsem, nechlo. že anketní otázka na téma jste nebo nejste, tak jako zhruba 70 respondentů pro nějaké znovuobnovení služby vyvolá takovou debatu, ale proč ne? Prosím, ale pojďme tedy dál. Pojďme tedy teď, pan Stropnický. Já bych hrozně rád z té vojně, no, pravdě. No, já jsem chtěl, bylo mi jasné, že se k tomu chcete dostat. Uh, mě, by zajímal, mě by, zajímaly muži, ženy a věky, jo? protože já dostávám docela dost dopisů od žen 45 a Vy máte pocit, že tahle čísla neodpovídají tomu, třeba, ne, co Ne, ne, by... já vám řeknu, jaká je má drobná zkušenost, která není asi tak reprezentativní jako median pro ČT, ale většinou, jak si maminky synů v pubertálním věku potom hlasitě volají a píšou mi, naučte mi toho dobytka si po sobě uklízet. Jestli dovolíte, tak jsem dostal zprávu blížší k tomu průzkumu. Větší podporu to má u lidí nad 60 let a jak říkáte, také u žen. Tak. Takže to a asi čím těm, níž v tom věku, tak, tak tam budete ztrácet. Já, já. myslím, že Čili vašemu, vašemu synovi by to k... tolik prospělo, pane ministře. Já bych klidně nastoupil. <laughs> ne, <laughs> Pojďme já, zpátky, pane Stropnický, prosím. Já si ty kousavosti názor... odpustil teda a diskutoval bych o tom ano. tématu. Takže Čili... ano nebo ne, prosím. Armada to nepotřebuje. Mluvil jsem o tom na generálním štábu. Vážně jsme se tím zabývali. Musím říct, že v tuhle chvíli my potřebujeme rekrutovat profesionální vojáky. To zaplať vám budaří i při velmi nízké nezaměstnanosti 2200 lidí loni, 2200 lidí letos. Jsem hrozně rád a to byla dobrá spolupráce tady s paní kolegyní, že se vylepšil ten braný zákon, že se vylepšily podmínky pro aktivní zálohy. Byli jsme na 12 stech a jsme blízko dvo, dvěma tisícovkám aktivní záložáků. To je ta cesta. A k tomu, promiňte, poslední věta. Dobrovolná vojenská, dobrovolný vojenský výcvik už funguje, máme 16 registrací. Můžete na pět týdnů nebo na 6 týdnů do Vyškova. My vám dáme plat a můžete si tam zacvičit. No. Pane Černý, váš názor a názor KSČM na případné znovuobnovení vojenské služby? To je vlastně. Bavíme se o 20 tisících, možná 25 tisících profesionálech někdy. 30, když to dobře no, bude. tisíci osmistech záložák, hmm. aktivní. Hmm. Ale nebavíme se o 100 tisících lidí, které by bylo třeba v případě ohrožení státu například mobilizovat. Česká populace je schopna poskytnout asi 800 tisíc lidí, kteří by teoreticky mohli k něčemu být, ale z nich drtivá většina už neví vůbec nic o tom, co je to vojenská služba. Nedokázali by se zřejmě srovnat s, pod, s požadavky, které jsou naprosto elementární, jako například podřízit se nějakému velení a podobně. Takže Tohle je problém, který česká armáda dlouhodobě neřešila, ale dnes zavést vojenskou základní službu, to prostě nejde. Dobře. Dobře. Teď by nebylo, kde ty lidi cvičit, nebylo by možné je ani někde ubytovat. Není prostě na to nikde kapacita. Pan Bartoš, názor Pirátů na možné znovu obnovení. Tak já jsem jenom tady chtěl reagovat právě proto, jsme součástí na to a právě proto by se měla budovat společná evropská obrana. Na to platí jeden na všechny, jo, všichni za jednoho. A a tam prostě je důležité, že ta armáda má nějakou specializaci. A prostě není, a víme to z moderní. Vám, se ta, čísla, to, vám se ta čísla nezdají? Uh, tak to je třeba, to já nějak... si myslím, že když si maminka stěžuje, že její syn si neumí zadat kaničku, tak je to problém té maminky, není to problém institucionalizace práce rodičů státem. Ale ta čísla my jsme rozhodně proti, protože o té kvalitě té armády to nevypovídá. Když něco řešíte v, dneska, v 21. století v technologiích, tak to, že tam nahrnete prostě 10 tisíc lidí, tak ten problém nevyřešíte efektivně nic. A my máme i mezi piráty aktivní záložáky a oni jdou na ten trénink a, a tam sto lidí sdílí jednu pojistku od cvičního granátu, protože když ji vyhodějí, tak ji pak nemají, aby se to ten druhý vyzkoušel. Takže pojďme se bavit o tom, že ty investice mají být systematický, ta armáda má být specializovaná a ten počet vůbec není signifikantní, protože asynchronní válku ve světě. Už dávno nevedou armády, jako to vedou drony že jo, na těch územích. To je prostě technologická válka, Děkuju, pane Bartoši a Wichneplatu se má s armádou svoje osobní dlouhleté zkušenosti takže váš názor na to jestli by měli záložáci nebo tedy pardon e, normální tedy civilové chodit do armády a být tam sloužit tam nějakou dobu jenom krátká reakce tady co říkal pan minister Stropnický který se chlubí že nastoupilo 2200 e, nových vojáků do armády na druhou stranu řekl to že 600 800 jich ročně odchází takže to je Normální tak, takže, profesionální armáda to není polemika je, je to to deset, k útvaru a 4 odejdou. takže tímto způsobem bude armáda doplněná asi v roce 2050. Já musím Není trochu, to sou, já musím trochu souhlasit támhle s s kolegou Černým, protože ten má taky zkušenosti s armády. na obranu tohoto státu je potřeba 100 tisíce vojáků. K tomu dneska armáda nemá schopnosti, armáda nemá schopnosti teritoriální obrany. My navrhujeme zavedení osmitýdenního základního výcviku pro odvedence, pro muže a ženy na základě dobrovolnosti. Máme to všechno připravené. K tomu abychom toto mohli provádět, tak armáda musí mít k tomu i schopnosti, to znamená my v rámci organizace armády navrhujeme jakási výcviková střediska, anebo chcete-li výcvikové základny v jednotlivých krajích, kam by chodili tyto odvedenci, jak říkám, na základě dobrovolnosti, kde by absolvovali základní výcvik. Tady to máme všechno připraveno, máme to splánováno, umíme to, umíme to nastavit. V tomto okamžiku by přicházelo do armády, nebo mohlo by být vycvičeno každým rokem okolo okolo 20, 30, možná 40 tisíc lidí. Je to velká suma, ale je to jedna z věcí, která by měla u mladých. Jako... Jaký, byl, být jakýmsi vyjádřením ochoty e, bránit svou vlast. Děkuji. Pojďme ještě k názoru ČSSD. Uh, tak sociální demokracie odvedla obrovský kus práce, když byla ve vládě pro profesionální armádu. My jsme tehdy podporovali a stále podporujeme tento koncept, protože už ta, ta samotná skladba armády e, úroveň technologií a techniky, které jsou zavedeny v armádě, neumožní návrat k té klasické standardní základní vojenské služby, jak známe z seriálu Chlapci a chlapy. Ale současně je potřeba také podporovat aktivní zálohy, tam si myslím a Ministerstvo obrany odvedlo kus práce, tam je potřeba také pochválit. A společně v poslanecké sněmovně jsme ji odsouhlasili napříč politickým spektrem. Hmm. Navýšení podpory pro ty, kteří se rozhodnou fungovat v aktivních zálohách, to, to je cesta. A můžeme se bavit o nějaké brané přípravě v rámci pokosu či ve spolupráci s nějakými dalšími združeními. Já si nejsem jistý, jestli tu zkratku všichni známe. jestli Příprava, Příprava občanů, k občanů k obraně, obraně státu. státu. Ano, ano. ano děkuji za vysvětlení. Já vím, že politici mají rádi zkratky, tak je miluje. Je miluje. Ano, to je pravda, <laughs> to je pravda. <laughs> Pane Rakušané, názor starostů nezávislých na případné obnovení základní vojenské služby? Tak starostové a nezávisí dlouhodobě říkají, že propagují profesionální armádu na úrovni, profesionální armádu s naplněnými stavy. Těch současných 22-24 tisíc vojáků by se rozhodně mělo dostat minimálně na 35 tisíc, což je číslo odpovídající těm evropským standardům. A potom dále říkáme, že zálohy armády České republiky. To je bezvadné, že vyrostly na 2000, ale mělo by to jít rozhodně dál, protože tady máme přeci desetimilionový stát, kde jsou 2000 lidí a mně se líbí i ten jejich název. Aktivní zálohy. Oni to jsou lidé, kteří jsou aktivní a kteří, zaplat pámbu za to, jsou ochotní v rámci nějaké struktury, státem organizované struktury, ne pobíháním po lese. K tomu, v rámci se dostaneme také, k tomu se také dostaneme, prosím. Ano, uh, pan Skalický. <tip> Top 09 jednoznačně podporuje. Profesionální armádu. Řada argumentů už tady padla. Návrat k základní vojenské službě, tak jak byl dřív, si nedovedeme představit, protože ta situace je opravdu jiná. Naopak jsme přesvědčeni, že ta profesionální armáda by měla být vysoce specializovaná, to znamená chemici, zdravotníci, speciální síly. To je to, co naši armádu dělá zajímavou i v rámci NATO pro naše partnery. Vedle toho aktivní zálohy, do stavu 5000. Tam jsme jednoznačně podporovali i jejich další rozvoj. Pokud bychom se dostali do úrovní škol, ať už základních nebo středních, tak tam můžeme se bavit o formě vzdělávání na různé krizové situace, ať už ve spolupráci s armádou, policií, ale i integrovaným záchranným systémem. Jinak, děkuju. ano. jinak bych se ještě dovolil říct jednu poznámku. Je problém, nejsou lidi o armádu, teda pardon, o kvalitní odborníky nebo o odvedence se pere armáda, policie, těch subjektů, kteří integrovaný záchranný systém, kteří by, nebo které by potřebovali vlastně lidské zdroje, těch je hodně a lidé nejsou. Poslední, kdo ještě napovídal otázku, zda by měla být zavedena základní vojenská služba, byl pan Gabalská, KDU ČSL, prosím. Tak primární odpovědnost za obranu země nese profesionální armáda, mm. protože ta je schopná zapojení do kolektivních operací Severoatlantické aliance a přijetí této pomoci. A tam máme nejvíc práce, protože v současné době z těch 23 tisíc vojáků, které máme, jsou schopni ostrého nasazení asi 8 tisíc, maximálně 9 tisíc. Mm. To znamená, my musíme vybudovat. To, aby jsme zvýšili to číslo nasaditelných jednotek, druhá věc je: ta interoperabilita, složitá technika, prostě, která se dneska používá, vyžaduje profesionalitu. Výbava, jazyková schopnost obsazení společných posádek s jinými armádami a podobně, přijímání pomocí. Na druhou stranu, já si osobně myslím, že pokud bychom dokázali alespoň nějakou kapacitou bude prostor k tomu, aby více lidí, kteří mají zájem participant na své přípravě k jakési vojenské přípravě, výcviku elementárnímu, to, co začínáme, nebo to, o to jsme se hodně snažili v tomto období v aktivních zálohách, tak to dělejme a dělejme to do maxima. Primárně ale je profesionální armáda. Dámo a pánové, máme ještě dvě témata. Rád bych se zmínil ještě o policii a pak také o té novele o střelných zbraních. Takže vás teď poprosím velmi stručně, protože abychom u té armády nezůstali jen u toho docela jednoduchého ano nebo ne, základní vojenské služby, tak už tady zaznělo několikrát o našem členství nebo nečlenství v NATO. Například komunistická strana je dlouhodobě proti členství v NATO, ale vy jste mluvil v událostech komentářích nedávno o tom, že NATO potřebuje reformu. Znamená to, že reformu nikoli v vystoupení Českas z Aliance, jak to mám rozumět? Pane Černý. No, Severoatlantická aliance je v situaci, kdy, a to jsou docela oficiální informace, žije v podstatě od samitu k samitu. Na těch samitech se v podstatě vždycky začíná tím, že se musí deklarovat jednota, protože ona ve skutečnosti neexistuje. Jednotlivé členské země Severoatlantické aliance mají tak odlišné zájmy. Například to, co chtějí pobaltské země, to rozhodně nechtějí ty západní a to, co chtějí jižní, nechtějí zase severní. Zkrátka, dobře, aliance není jednotný celek, kompaktní celek. A ještě jedna poznámečka, prosím vás. My tady mnohdy máme tendenci tu alianci brát jako nějaký opravdový nástroj, který sám snad existuje, rozhoduje, ale kdo jsou skuteční vládci, kdo rozhoduje o politické orientaci, kdo rozhoduje o tom, jestli aliance bude třeba střežit šengenský prostor. To přece dělají hlavy států, nejvyšší političtí představitelé, prezidenti, premiéři, ti jsou zodpovědní, tedy náš premiér, náš prezident, ti jsou spolu s těmi svými partnery zodpovědní za to, co dělá aliance, jestli může účinně zakročit ne, ano. třeba v Itálii. Ano. Nebo na hranicích s Tureckou. Pane Hamáčku, díky spojencům v NATO zajišťujeme bezpečnost naší země a mír v Evropě. Zároveň ale voláme po společné Evropské unijní armádě. Trošku zjednoduši, ale jsou to teze z vašeho programu. Nebudou se tříštit síly nebo netříštili by se síly mezi aliancí nějakou evropskou armádou? Základním plířem naší bezpečnosti je Severotlenská aliance a tak to musí zůstat. O čem hovoříme v tom našem dokumentu je. Vyšší míra spolupráce v rámci Evropy. Ukazuje se, a konec konců o tom mluví americký prezident, že to sdílení odpovědnosti v rámci aliance není rovnoměrné, Spojené státy nesou podstatně více, než tomu odpovídá a Evropa musí spolupracovat. Musíme spolupracovat tam, kde jednotlivé státy nemají dostatek prostředků, aby si ty systémy vyvinuli sami, jako jsou tankovací letadla, některé velké námořní projekty. Musíme více unifikovat výzbroj v Evropě. Máme příliš mnoho tanků, příliš mnoho typů obrněných vozidel. To všechno je potřeba zjednodušit a tam my vidíme tu evropskou spolupráci. Jestli někdy na konci toho příběhu bude nějaká společná evropská armáda, tak to je pravděpodobně časový horizont, kterého my se Nedožijeme, ale je to o více spolupráce v Evropě. Než se dostaneme k policii, tak dovolte ještě jedno téma, které musíme u armády eh, zmínit. E, splnění aliančního závazku, vydávat 2% HDP na obranu. Třeba ano, to má v programu ovšem až do roku 2024. E, to je možná trošku vzdálený horizont. Není to vzdálený horizont, pane redaktore. Je to závazek ze summitu ve Walesu. Tam to padlo a já si moc nedovedu představit, že bychom to nesplnili samozřejmě. A způstat. že bychom to stihli třeba rychleji, promiňte, že vám toho skáču. E, jak to myslíte rychleji? No, že by to nebylo, že by to, že by to nebylo až v tomto horizontu, Já, ale, ale tam, tam to se není tomu, žádný závod ve sběru papíru. Tomu, tam, když to uděláte se... o dva, o tři roky dřív, tak vás to stojí desítky miliard. Jo. To je, čili my potřebujeme mít především vazbu predikovatelného rozpočtu na připravený projekty. To je úplně zásadní věc a třeba se k tomu ještě dostaneme. Ale já jenom bych reagoval tady, že je potřeba reformovat na to, jako říct, že něco potřeba reformovat, to můžete říct skoro o všem, tím neriskujete vůbec nic. Ta jednota tam je, pane kolego. Ona, je to takový jako zbožný přání, aby nebylo, ale ona je samozřejmě, že ty jednotlivé země mají nějaké priority, ale vždycky se dokážou shodnout a tohle je hrozně důležitý faktor, protože to je vlastně jedna z nejpevnějších multilaterálních struktur vůbec. Dámy a pánové, nebo dámo a pánové, pokud nechce nikdo zásadně reagovat, tak prosím ještě pár minut věnujeme policii. Dobře, pan Gabal, pan Černý, ale opravdu my a paní Černochová, ale prosím velmi stručně. My ano. musíme do konce tohoto roku odevzat v Alianci závazný plán dosažení těch 2% přes horizont 20 až 24 a pak jenom poznámka. Aliance byla vždycky taková, jak ji popisujete. Akorát my jsme v ní nebyli, my jsme byli ve Varšavské smlouvě, takže jste si toho nemohli všimnout. Pane Černý, prosím. Jak těm dvěma procentům jenom jednu poznámku. Pro nás to v podstatě znamená reálně zdvojnásobit rozpočet na obranu v dnešních cenách při dnešní inflaci. Ale to by znamenalo, že bychom museli mít vojen těch profesionálů, o kterých jsme se před chvíli bavili a počítáme s tím, že jich maximálně bude 25 tisíc, že by jich muselo být minimálně 40 tisíc. Mm -hmm. Všichni, co tady stojíme, velmi dobře víme, že skladba vojenského rozpočtu je zhruba 50% na mandatorní výdaje a 50 miliard, abychom utratili na mandatorní výdaje, tak na to bychom potřebovali 40 tisíc mužů poslední, ve zbrání. Poslední slovo k armádě od lidi To neutratí ty peníze, Prosí, je paní to naprosto chobu. zbytečná milita. Odes předložila návrh, abychom došli k těm dvěma procentům HDP. Bohužel pan ministr ten návrh nepodporoval. Společná evropská obraná politika je utopie. Už dneska fungují tzv. Battle groupy, které nikdy nikam nevěly. A prosím některé kolegy, aby si nepletli na to s Frontexem. Dámo a pánové, jestli dovolíte, jistě by o armádě bylo možné diskutovat dlouho, ale protože jsme spojili ta dvě témata, tak pojďme ještě k té vnitřní bezpečnosti, pojďme ještě k policii. Piráti říkají, nebo vy sám říkáte, chceme vyloučit politické ovlivňování policie, podpoříme kariérní růst policistů, tak ten kariérní růst to asi málo kdo by nepodpořil, ale co je toto politické ovlivňování policie, pane Vždycky, Martoši. když se díváme na ty volby, jak ty největší politické strany jako zápasí o to, kdo převezme tu kontrolu nad tím ministerstvem, a pak se další čtyři roky hádají, která ta strana je jakoby víc vyšetřována nebo kdo to ministerstvo zrovna řídí a to se reálně děje, můžeme to vidět v televizi, tak my chceme hlavně, aby denně skoro v televizi poslední dobou. My hlavně chceme, aby se ti státní zástupci jako nebáli řešit ty případy, aby ty policisté se nebáli zasáhnout. Máte pocit, že se bojí teď tuto chvíli? Já si myslím, že, že, často jako se nejedná tam, kde se má naopak někdy se účelově tlačí na pilu. Pane Stropnický, ze Zelených. Jeden citát, který je z loňského roku, byl to citát pana Berga, vašeho místopředsedy. Bylo to v souvislosti, připomínám, s návštěvou čínského prezidenta, čili ten citát má nějakou, nějaké zasazení. Ale zajímá mě, jestli byste s ním souhlasil obecně. Cituji, policie nechrání základní občanská práva, jako je právo na svobodu projevu nebo schromažďování, ale zjevně stojí na straně těch, kteří tyto svobody porušují. Říkám, nechci to vytrhovat z kontextu, bylo to v kontextu návštěvy čínského prezidenta, ale ptám se, jestli byste s tím souhlasil i v obecnějším rámci. No tak jako příležitostný účastník demonstrací musím říct, že velmi často policie zasahuje nepřiměřeně vůči protestům určitého názorového spektra a že jaksi více Nechci říct, úplně buzeruje, je zase ne, ne, jako korektní vůči jednotlivým policistům, protože by nebylo fér to popusovat takhle paušálně. ale... Uh, Nechtěl tako... jsem ani pana Bartoše kárat za slovo pošuk, tak ani vás nebudu kárat za slovo buzerat. Dobře, ano? dobře, já ho dávám rozhodně do uvozovek, ale je pravda, že uh, prostě v řadách uh, policie uh, se pohybuje a tam se mi zdá, že je potřeba se zaměřit uh, v proměnách, řekněme, v rámci tohoto rezortu. Pohybuje se tam zkrátka velmi mnoho lidí, kteří mají určité typy politických názorů a ty se potom projevují při těch Zásazích, když to řeknu velmi, velmi korektně. Pane Rakušané, vy máte v programu větu, která možná je zajímavá, protože každý říká, že by mělo být více policistů, nebo většina stran to tvrdí, ale vy nechcete navyšovat počet policistů. Vy tvrdíte, že prosadíte výrazné snížení agent a zase to sparafrázuji, uvolníte tak těm policistům v ruce, pokud to chápu správně, že pak ti, kteří nebudou muset tolik úřadovat, budou muset být na ulicích. Můžete to vysvětlit? Určitě mohu. Existují už různé sofistikované moderní metody. Pohybujeme se ve světě, kdy policisté umí a na lokální případu třeba vlastní okolí na to mohou uvést, používají nejrůznější aplikace, které jim velmi rychle usnadňují tu terénní práci. A oni potom opravdu mnohem méně času stráví administrativou. Policisté se za používání těch moderních metod skutečně jsou reálně schopni v mnohem větší míře dostat do ulic. Chtěl bych ale říci, že my jako starostové a nezávislí jednoznačně říkáme, že je potřeba zaplnit uvolněná tabulková místa policistů. To je totiž například ve středočeském kraji ten zásadní problém. To je větší problém než to globální navyšování počtu policistů. Prostě máme tu volná tabulková místa, která se v době, kdy je nízká nezaměstnanost a také v době, kdy je prostě obrovská konkurence na trhu práce, nedaří zaplnit. A to se týká armády České republiky, státní policie, městské policie. Když jsme tam městské policie, pane Skalický, vy máte v programu odpovědnost konkrétního policisty za konkrétní lokál. Není ten lokální princip, ale spíše šit na míru právě městským strážníkům, pokud tedy chápu správně, že to je ke státní policii? Myslím si, že ne, protože spolupráce městské policie a státní policie je docela zásadní, zejména ve větších městech a nebo pokud je městská policie na menších městech, tak s tou státní potřebuje spolupracovat. Takže určitě to, že je přehled, který policista, ať už z městské nebo státní, je odpovědný za určitý prostor nebo spolupráci, považujeme za docela důležité z pohledu běžného občana a řešení běžných denních věcí. Divákům ČT24 jenom připomínám, že sledují předvolební debatu dnes na téma obrana a bezpečnost, takže teď ještě možná chviličku o policii. Zástupce SPD, pan Vých, kdyby byl tak laskav, odpověděl mi na otázku, která vychází z vašeho programu. Chcete zvýšení ohodnocení práce policistů, hasičů a dalších složek IZS? Mám pocit, že asi málo kdo by se postavil proti této tezi, navíc stávající vláda přece těmto lidem přidávala, takže byste přidávali víc, z jakých zdrojů? Prosím, my bychom nepřidávali víc, těmto lidem samozřejmě e, jsou. To, jsou to velmi náročné profese. Chtěli bychom přidat zejména těm, kteří jsou na ulicích, a e, jako zdroje možné jsou i, co se týká osob. My vidíme třeba e, skutečnost, že na Ministerstvu vnitra na odboru asilové a migrační politiky je zaměstnáno příliš mnoho osob, e, z kterých by e, se mohli někteří z nich e, rekrutovat e, do, pozice, do pozice policistů, kteří možná dnes chybí na těch hraničních přechodech. Pane černý, reforma policie a státní zastupitelství, to je ve vašem programu. E jak si představujete tu reformu? Nechci to nějak tady banalizovat, ale tak, kterou prováděla současná vláda nebo částečnou reformu, skončila téměř vládní krizí. Hmm. Asi víme, o čem je řeč, o tom slučování těch útvarů. To je, to je právě to. My, jsme, my tvrdíme, že policie je prostě, musí být jedno pomojení celek. Tam, tam, prostě ta vnitřní dělba pochopitelně bude vždycky, vždycky se budou specializovat jednotlivé útvary, ale na to, aby, aby, docházelo k takovému roztříštění a k tomu, že si jednotlivé útvary potom budou dělat vlastně konkurenci, tak to je přesně to, co nechceme. Takže když reforma, tak ano, reforma směrem k tomu, aby těch dnešních 40 tisíc zhruba lidí táhlo pomyslně za jeden pro vás, aby byli směřováni k opravdu k tomu, aby hlídali vnitřní bezpečnost ve všech úrovních. Vnitřní dělba bude vždycky. Pane Stropnický, hnutí ano, říká nebo má ve svém programu také reformu generální inspekce bezpečnostních sborů, cituji, aby byla ochranou občanů před policejními excesy, ne nástrojem krytí policistů a šikany těch nepohodlných. Z čeho vycházíte, že v současné době inspekce funguje právě tímto způsobem? No, Implikujete to celkem jasně, možná je explikujete. Jasně, no. Já jsem viděl takovou tabulku úkonů, které GIPS, myslím, že byla k dispozici na jednom z vládních zasedání, kolik měl případů, kolik jich dotáhl do konce, kolik skončilo nějakým potrestáním nebo nějakým prostě poznatkem. Potom minimum naprosté. Naprosté minimum, asi tři nebo čtyři případy za celý jeden rok kalendářní. Tak to mně nepřijde úplně jako instituce, která by nějak fungovala. Mimochodem se tam také výrazně zvedaly platy ještě jakoby nad ten ostatní standard. Ale čili... není právě důležité, aby Ti lidé, kteří vyšetřují případné si policistů, byli opravdu dobře ohodnoceni, aby to byly lidé naprosto nezávislí. Ale to víte, že jo, ale kde je ta částka té nezávislosti, asi málec kdo eh, někde jinde. Já, já ještě jenom, jestli můžu k té policii jednu drobnost, která možná tady nezazněla, protože se spoustou toho by člověk mohl souhlasit. Samozřejmě policisté v ulicích méně papírování, to si říkáme od malička, nějak se to nedaří pořádno. Ale eh, i ta určitá jak si psychologická příprava. Já si myslím, že jedna část, když to strašně zjednoduším, policistů, eh, se může chovat třeba i agresivně z hlediska svého nějakého přesvědčení vůči nějaké skupině sociální. A na druhé straně x policistů se vlastně bojí zakročit třeba razantnějším způsobem, aby neměli problém. A to je pořád ještě to dědictví vlastně té totalitní policie. A já myslím, že už je sakra na čase, aby jsme měli toho policistu sebevědomého. Pan Máček se hlásil, prosím. Já si dovolíte také za sociální demokracii. Možná by bylo dobré se podívat, v jaké situaci jsme tu odpovědnost <coughs> za ministerstvo vnitra přebírali. Tady byly dva policení prezidenti. Bylo to poté, co pravicové vlády snížily platy policistům o 10%, zdanili jim výsluhy a nám se podařilo všechno toto vyřešit. Pan ministr Chovanec vyřešil to dvou vládí na ministerstvu, na, na, na policejním prezidiu. Navýšili jsme několikrát platy policistům, teď zase od 1. listopadu o 10%. A tu nespravedlnost, to zdanění výsluh jsme také napravili. Takže jsme udělali maximum pro to, aby policisté byli motivovaní, dobře zaplacení, Podařilo se nám navýšit počty policistů, chceme i do roku 2020 navýšovat o další tisíce policistů a to je konkrétní výsledek práce. Této vlády, a myslím si, že občané to cítí, klesla nám kriminalita o 25 Mimochodem, a jak už tady bylo řečeno, jsme šestá nejbezpečnější země v Evropě. Rád bych se, dámo a pánové, dostal ještě k tomu poslednímu tématu, tedy k těm střelným zbraním, ale paní Černochová se hlásila. Já takže jsem prosím, nemluvila k policii ještě vůbec. Právě proto vám to slovo dávám. Uh, my jsme to nezdanění také podpořili, ale na rozdíl od této vlády, za naší vlády se sahalo i na platy ústavních činitelů. My jsme si je, vážení kolegové, na rozdíl od vás snížili. Pan minister si od roku 2014 až 2017 polepšil o 30 000 korun každý rok. O něco, nebo každý rok v tom nárůstu, jak se ty platy zvyšovaly. Stejně tak pan předseda sněmovny Hamáček. Takže ODS by chtěla, aby byl pro policisty eh, diferenciován eh, eh, rizi, takzvaný rizikový příplatek, ne to, co navrhuje ANO aby byl rizikový příplatek všude stejný. To znamená, když to přeložím uh, panu ministru obrany do jeho řeči, tak flétny stav AUSu bude brát stejný rizikový příplatek jako voják v první linii v Afghánistánu, ale u policie. To chce ano, to má ano ve volebním programu. Nesmysl. My chceme policisty stabilizovat, chceme, aby se nepřidávaly platy plošně, jak jsem o tom hovořila na začátku, aby dostávali nejvíc ti, kteří jsou dneska už dobře zaplaceni, ale aby dostávali uh, skutečně finanční prostředky ty, kteří slouží na těch ulicích a to znatelně. Vy jste, říkali, jste ještě že k policii ještě nemluvil ani pan Gabal za KDU ČSL. Vaše strana má na webových stránkách napsáno na startujeme nábor policistů s cílem získat kvalitní lidi a pod tím je, že je to splněno. Proč to říkáte, když z policie často zaznívá, že kvalitní lidi se jim nedaří úplně získat? Tak já myslím, že i u policie musíme jít za kvalitou a ne za kvantitou. Ta kvantita už dopředu nepovede. Já souhlasím s tím, co tady říkal kolega Rakušan, že ta vnitřní elektronizace té služby prostě strašně ulehčí, sníží náročnost na počty policistů. To je první věc. Druhá věc, my vlastně hůř platíme ty lidi, kteří jsou v první linii služby po ulicích a máme tam hodně indiánských náčelníků, kteří jsou super zaplacený a hodnocený. A já si myslím, že to ocenění a to zjednodušení té základní služby na ulici by bylo na místě a diferenciace těch platů. A poslední, co řeknu, tady nemůžu souhlasit s panem Stropnickým GIPS jako jediná služba má na starost zkoušky integrity policistů vězeňské služby a podobně. To znamená protikorupční agendu. A tam je velmi aktivní a tam mají velmi silné výsledky. Posledních zhruba 17 minut debaty, poslední téma. Téma, o kterém se hodně mluvilo v poslední době. Počet střelných zbraní vlastněných lidmi v Česku se v poslední době zvyšuje. V další části průzkumu veřejného mínění jsme se zaměřili na to, jaké to podle účastníků tohoto šetření může mít konečné důsledky. Veřejnost se v otázce dopadů většího množství zbraní mezi lidmi dělí na tři podobně velké skupiny. 29% dotázaných si myslí, že se bezpečnost zvýší. Opačný názor pak zastává o 6% lidí víc. Poslední třetina má potom pocit, že k žádným významnějším změnám nedojde. Oproti výzkumu z léta 2016 posílela skupina lidí, kteří si myslí, že rostoucí počet zbraní zvýší bezpečnost ve státě. To může být spojeno s teroristickými útoky, které se odehrávaly v evropských metropolích, ale nicméně tato možnost je stále třetinová. Zvýšení bezpečnosti očekává více mužů než žen a spíše lidé s nižším vzděláním. Tak to byl poslední průzkum, který jsme si dnes připomněli v této předvolební debatě. Je to určitě velké téma, máme na něj poslední část této debaty. Začnu, paní Černochová, teď u vás. Vy máte v programu odmítnutí omezování práv držitelů legálních zbraní. Dovolte mi osobní otázku, byť se netýká jenom vás, ale vy sama jste se nechala fotografovat s dlouhou zbraní. Prosím o vysvětlení, proč. A mimochodem třeba i pan Chovanec z ČSSD to udělal, abych byl spravedlivý. Ne, nejste jediná politička, ale myslím, že z pánů, co jsou zde, ne, nespomínám si, že by možná pan Stropnický, nejsem, nejsem, si jist, kdo, ale vy jste se výrazně nechala fotit s tou stranou zbraní. Já to nekritizuji, já se pouze ptám, proč. Byl to charitativní kalendář, pro který jsem se nechala fotit, ale myslím si, že je podstatné tady říct jinou věc. Česká republika má nejlepší legislativu na světě, stran zbraní. A nevím a nevidím jediný důvod, proč Evropská komise, a bohužel tedy i za, za, za asistence české vlády, nechala tu situaci dojít tak daleko, že místo toho, aby bojovala proti terorismu, tak odzbrojuje legální držitele zbraní. A ta fotka, pane redaktore, byla pověšena na můj soukromý Facebook v den, kdy tato Evropská směrnice vešla v platnost. Občanská demokratická strana je strana, která jako jediná z poslanecké sněmovny jasně všemi hlasy řekla, že v případě, že tato směrnice dojde do toho stavu, že bude implementována v, v poslanecké sněmovně parlamentu České republiky, budeme ji odmítat. Mimochodem včera evropský parlament přijal další uh, opatření, které omezí české zbrojařské firmy. Je to, re, bude, bude, jedna databáze, jedna registrace všech zbrojařských firm v rámci Evropské unie. To skutečně chceme. Chceme, aby opět české firmy byly těmi posledními, které se dostanou na ten trh. Tohle si myslím, že by mělo trápit pana ministra obrany Stropnického i pana ministra vnitra Chovance. Pane Skalický, o Evropské novele směrnice o kontrolu nabývání držení zbraní na vašem webu se píše, že ten návrh je principiálně špatně a že by Evropská unie neměla omezovat legálně držitele. Ale, ano, jednoznačně. Ano, ale na druhou stranu, vy jste to řekl, ale europoslanec pan Niedermayer, také za TOP 09, říká, že směrnice nezavádí odebírání či vyvlastňování zbraní. Takže jak k tomuto rozporu vnitrostranického máme rozumět? Tak opravdu směrnice jako taková nezavádí odebírání zbraní. Je to doporučení a já bych zde chtěl říct, že TOP 09 zcela jednoznačně evropskou směrnici jako takovou odmítla. A to již v roce v listopadu 2015. Současně s řadou stran jsme iniciovali rozhodnutí parlamentu České republiky a pověřili jsme premiéra, aby vlastně odmítl Evropskou směrnici i za parlament České republiky. Takže pane, ano, pane Hamáčku, vy sám jste řekl v lednu ČTK, je otázka, jestli je třeba měnit ústavu, tedy tím je měno ten. ten ta část, která na to reaguje přímo. Nebo zde je lepší řešit to v rámci současných zákonů. Takže s tou snahou, která byla spojena především s osobou několikrát zmíněného zde, nepřítomného úřadujícího místo předsedy pana Chovance, nesouhlasíte? To nemohu říci a pouze jsem tehdy vyjádřil svůj názor, že jsou i jiné cesty, jak, jim, jak zajistit právo našich občanů na držení zbraně. A souhlasím s tím, co tady padlo, Česká republika má opravdu velmi dobrou legislativu v této oblasti a naši lidé, když chtějí zbrojní pas, tak procházejí velmi příš, přísnými zkouškami, včetně posouzení jejich zdravotního stavu. Takže já tu směrnici pokládám za velmi nešťastnou. Nicméně. Nejsme ještě na konci toho celého procesu. Jak tady správně padlo, bude probíhat implementace, tedy zavádění té směrnice do národních právních řádů. Současně Česká republika podala žalobu, takže je tam celá řada možností, řekněme, opravných prostředků, které můžeme použít a určitě je využijeme. Pane Černý, vy osobně jste v České televizi uvedl, že ta novela nemění de jure nic na tom, jak se dostat ke zbraním v Česku. Víc ozbrojených lidí po ulicích nebude běhat bez ohledu na tuhletu novelu, takže jaký je na ní váš názor? Ta novela. My chápeme v podstatě jako jakousi pojistku. Chceme se účinně bránit proti těm nesmyslům, které přicházejí z Bruselu a trochu nerozumím ani tomu vašemu titulku většího množství zbraní. To tady nic nepředpokládá, že enormně naroste počet zbraní ve společnosti. Ten počet, který dnes je k vání, ten považujeme za přiměřený odpovídá tradicím vývoji v české společnosti a nijak nikoho neohrožuje a s kriminalitou vůbec nesouvisí. KDU ČSL říká, podpoříme občanské zájmové činnosti, které přispívají k připravenosti obyvatel na krizové situace. Jaké činnosti? Jsou to třeba i činnosti těch různých spolků, které třeba se ozbrojují hmm. a někdo z nich může mít obavu. Dostaneme se tím za chvilku. To myslím, že ne. Já si myslím, že to je v podstatě o sportovní a rekreační využití, které pomáhá tomu, aby lidé uměli se zbraněmi zacházet. My nemáme nic jsou kromému držení zbraní. A na jedné straně vidíme a mluvíme o tom, že teroristi se stále hůře dostávají k, ke zbraním a ty útoky nejsou vedený střelnýma zbraním a proto, k nim nemůžou. A na druhé straně nechcí cestou zapojení soukromých zbraní do obrany země, která by nás zatáhla do spojených států, kde je 13 500 ročně mrtvých. Hmm. No, žádní teroristé tolik američanů nezabíjí, jako se američané pozabíjejí navzájem. Souvislosti... Ústavní zákon sou souvislosti... V této souvislosti třeba SPD konkrétně pan Vých, vy jste řekl, že na přípravě občanů k obraně státu se můžou podílet združení církve, náboženské společnosti a další v součinnosti s příslušnými úřady. Tyto aktivity bychom u vás tedy chtěli v rámci Libereckého kraje víc podpořit. Jak je podporujete a kdo takové spolky kontroluje? Tak my je v současné době nepodporujeme, protože my jsme v opozici, my jsme, máme jednoho jediného zastupitele v Libereckém kraji a to jsem já. Hmm. Samozřejmě považujeme přípravu občanů k obraně státu za v podstatě jedinou možnou. Jo. To znamená takové ty různé hmm. spolky domů dobrovolné, nedobrovolné a tak dále, my to jednoznačně odmítáme. Tito lidé by se měli organizovat v rámci této, tohoto pokosu, anebo, nebo, nebo, se účastnit výcviku aktivních záloh. Ale obecně, jaké, my odmítáme jakékoliv zpřísňování podmínek pro legální držení zbraně, jestli se k tomu to můžu vyjádřit ještě. A samozřejmě považujeme bezúhonného občana držitele zbrojního průkazu za jeden z pilířů obrany tohoto státu a nikoli za jeho hrozbu. Pane Rakušane, vy jste předčasem řekl, mám na opak strach z toho, že společnost má tendenci se militarizovat v různých spolcích, které s oficiálním nemají nic společného, s různými riziky se objevují volání po domobranách. Proč vám tohle vadí? Jak byste to vysvětlil? No vadí mě to právě kvůli tomu, co už tady řekl pan kolega Gabal. Prostě já nechci přenášet zodpovědnost za obranu státu na uh, jednotlivce, kteří se budou združovat v nějakých legálních, pololegálních organizacích. Máme tady oficiální zálohy armády České republiky, máme tady například různé kurzy krizové připravenosti, třeba i pro žáky škol. To jsou věci, to je ten směr, kterým bychom se měli ubírat. A dovolte mě, prosím, ještě jednu poznámku. Samozřejmě Evropská směrnice je směrnicí nepříliš kvalitní. Ale to, co předvedla sociální demokracie, nezlobte se na mě, to byl populismus nejhrubšího zrna. Prostě říkat, že je potřeba ústavní zákon na to, abychom řešili situaci se zbrojením, odzbrojováním či dozbrojováním lidí v České republice, je prostě špatně. Protože už současnou zákonou úpravou je v České republice svoboda držet za jasně stanovených kritérií zbraně. Nechme pana Hamáčka tady reagovat. Ne, jakkoliv jsem se v lednu vyjádřil, že jsou jiné cesty než ta cesta ústavní, tak já tomu postupu rozumím a není to populismus, je to snaha jak ochránit naše občany před nadměrným omezením ze strany Evropské komise, případně Evropského parlamentu a hledali jsme cesty, jak to učinit. A ve chvíli, kdy je možnost dát to do ústavy jako do vyššího právního předpisu, tak já si myslím, že to je naprosto v pořádku. To je, to je, to je koncu, přesně, to získali jsme proto podporu celé řady to je stran. Přesně, to je přesně samotný. nesystematický uh, přístup vůbec k zákonodárství v České republice. My máme, znovu říkám, zcela funkční a jasnou zákonnou úpravu, která nikoho v České republice neomezuje. V tom, aby držel střelnou zbraň? Pánové, Bylo tady zmíněno, že ta úprava je dokonce velmi kvalitní. Pánové, ještě tři účastníci debaty se k této otázce mohli vyjádřit. Pane Stropnický, vy jste řekl, ty brané spolky můžou združovat lidi nejrůznějších profesí, a možná, že by to vlastně přispělo k nějaké celkové větší připravnosti občanů na případnou pomoc armádě. Kdo to ale bude kontrolovat, kdo bude posuzovat jejich způsobilost? No, ta směrnice je nešťastná, je teda opravdu zvláštní a vůbec to tady nepadlo. Čím to je, že my jsme ty jediní, kterým vadí? Protože prostě některé jiné státy včas si vyjednali nebo reagovaly na to a vyjednali si různé svoje úpravy, jako třeba Finsko nebo jako třeba Litva. Jo? Vadilo to ještě Lucembursku, že to je málo přísný. Ano. Čili to je úplně absurdní. My rozhodně nechceme trestat lidi, kteří mají uh, nějaký vztah uh, ke vlastnictví zbraně, bytě třeba nad, nad tu normu, ale myslíme si, že lze na základě toho, co bylo platné za první republiky, uh, a z toho vzniká jakýsi legislativní návrh, který ještě bych rád ve věcném záměru uh, představil v této vládě, uh, možná už, už uh, na jejím příštím zasedání, je dát lidem možnost, aby v rámci té společnosti spolkové činnosti oni mohli tu zbraň vlastnit, byť jde nad tu normu. Protože tam je jedna výjimka a je která to umožňuje. Promiňte, pane, oni, jde jde promiňte, pane a... jaká, by tam byla kontrola přece jenom toho, že ti lidé mají střelné zbraně a jak zajistíte, že stoprocentně procentně s nimi vědí, jak nakládat a že se nebudou stávat nějaké excesy. Jenom jakým způsobem to chcete no, Oni mají teď a mají je zcela legálně a já předpokládám, že nedělají žádné excesy, já o žádných nevím. Teda, jo. Ozbrojováním obyvatel, říká pan Stropnický ze Zelených, jen zvýšíme riziko útoku. Monopol na používání síly patří a musí zůstat státu. Ehm, proč by se to mělo tak konat, že by se tím zvýšilo riziko nějakých útoků? Kdyby tedy těch zbraní bylo víc mezi lidmi? No tak, protože by docházelo k nedobré koordinaci řekněme, řešení krizových situací, například při nějakém útoku, který by nastal, by prostě najednou ti lidé, kteří jsou držiteli zbraně a právě proto je nebezpečné, aby jich bylo více, tak by najednou začali postupovat individuálně nějakým způsobem. A to je opravdu, tady jako souhlasím s kolegy, tam, kde říkají, že ten výkon toho nějaké síly nebo použití síly patří výhradně do rukou státu, státního aparátu, to znamená armády nebo policie, a nepatří prostě, ne, ne, neumím si ani ta, představit, ta že bychom zapojovali. Činnost, ta spolková činnost, o které teď byla řeč před chvílí... Uh... Nemyslím si, že může nějakým zásadním způsobem přispět k větší bezpečnosti obyvatel, ale může to být nějaký, řekněme, ventil pro potřebu lidí se jako cvičit a se zbraní zacházet, protože určitá část společnosti si myslí, že když umí střílet, takže je bezpečněji. Není to ale ve skutečnosti tak, podle mě. Možná by bylo dobré, aby pan Stropnický zareagoval, protože to bylo vaše téma. No, ne, já ne, ještě jste na sebe, pánové, nereagovali, tak... Jo, takhle. Ne, ne, kvůli tomu to neříkám, ale připadá mi, že je to je tady rozpor mezi vámi a teď to beru stranicky čistě. Ne, rozpor, no... Víte, mě, mě opravdu zaráží, že to vzniklo tak jako až v poslední fázi, jo. Proto teda já jsem nebyl přívržencem... Vznik ten problém, jako. Přívržencem, aby se kvůli tomu měnila ústava. Hm. To teda to teda ne. To jsme se snažili ji taky společně novelizovat v jiném slova smyslu, aby jsme mohli s nás posílat vojáky ven, ale nepovedlo se, stane se. Já si myslím, že víte, je tolik lidí, kteří v různých evropských zemích jsou fandové do střelby. Jsou miliony lovců ve Francii, v Anglii, v Německu, samozřejmě ve Španělsku. A tam to všechno nějak jde. Čili já, já si jenom kladu otázku, kde kde kdo zaspal. Pane Bartoši, platné zákony o držení zbraní považujete za vyvážené, čili větší množství jsme, možností jsme, držet, aby občané měli zbraně? My jsme, my jsme o tom Zem diskutovali s lidmi, kteří třeba i se, jsou fanoušci střelby, mají zbraně. A reálně. Jo. tady je problém s evropské směncí, jestli by se museli vracet třeba zásobníky nebo nějaké zbraně, které jsou na normu. To je ten problém. Ale tou změnou i v té ústavě, kterou zase nesouhlasíme, protože je zbytečná, se nic nezměnilo. Ten počet těch lidí jako se nezmění. Tady rozhodně nemají vznikat nějaké paramilitantní spolky. Pokud by se to dělo, tak už to děje teď u lidí, kteří ty zbraně mají. Neděje se to. Ta hrozba tady není. A tady zaznělo, myslím, od pana Rakušana. Slova o populismu. To je skutečně téma, kde se vlastně nic reálně, kromě toho, toho nestalo. A jedni to používají na to, že zlá Evropská unie nám tady diktuje a všem, vám seberou zbraně. A druzí zase hovoří o nějakém bezbřehem liberalismu. Ale zájem majitelů zbraní, kterých je 300, 300 tisíc, jestli se nepletu v České republice, tak mě to hodně přijde jako vlísávání se do přízně této skupiny. Protože jejich zájem je, a je to určitý status quo, jejich duševní vyspělosti, že oni mohou vlastnit zbran, takže oni si také vlastně nepřejí, aby jako bylo nějaký liberální přístup k těm zbraním. Takže já si myslím, že to je umělé téma, ke kterému se, ano, ta směrnice existovala, se mělo přistupovat daleko jinak a ne z toho tady 17 minut zaplňovat debatu. Pane Skalický, váš názor na ty skupiny, které se třeba mohou ozbrojovat, jak někdo tady naznačuje, že by to mohla být nějaká, nějak, nějaký problém, že jste byl pro to, aby lidé mohli legálně držet zbraně? Ano, ale legální držení zbraní nutně nesouvisí s nějakými spolky nebo skupinami. Legální držení zbraní může být já nevím, myslivecké spolky podobně, ale nemám na mysli to, že vznikne spolek nebo skupina, která bude držet zbraně a nebude mít třeba zbrojní pasy nebo bude používat v rámci nějakého odsvíku bez kontroly. Jsme v prosím, o rychlou reakci pana Stropnického a pak věta, paní Černochové, která mě, která mě o to se, se o bezpečnosti a o těch zbrojářských firmách, které stojí v pozadí celého toho biznisu, který je opravdu velký, týká se jak vývozu, tak ale i té distribuce a té, to, hmm. toho případného, jako té případné liberalizace v rámci českého trhu, tak to jsou velké ekonomické zájmy a nikdo se tady vůči nevymezuje, což je věc, která. hlavou, tak prosím o reakci a pak pan Černochová. Nej, já, já nesouhlasím s tím, že by v naší zemi konkrétně naše zbrojařské firmy v tom viděli nějaký biznis a že by kvůli tomu se je, je. přijímali tyhle ty opatření. tak proč česko prostě vlastně Proč, česko, úplně promíjte, proč česko teda umožňuje, jak jsem říkal na začátku, proč umožňuje ten vývoz i do velmi nestabilních zemí? Videte prostě Ale jako politici všichni. My máme obrané, všichni obrané jdete těm máme obrané na rukou mechanizmy, se na aby se nedostávaly zbraně do těchto nepovolaných rukou. Ne, Pokud ne, to ne, neudělají naši On nevím, Promiňte, já vám to vám Jedno číslo, jedno číslo. 44% našeho vývozu zbraní jde do nestabilních zemí. Paní Černochová se hlásila, prosím. Pod tlakem A mrzí mě, že se ta debata o těch spolcích sploštila jenom na střelecké spolky. Tady je celá řada spolků, které už existují, které mohou pomáhat v rámci nějakých krizových situací. Oni tak činili, když tady byly povodně. A myslím si, že ty je zapotřebí. Rezortně spojit pod jeden rezort, na rozdíl od pana ministra obrany, si nemyslím, že by to, by měl, že by to měl být rezort ministerstva obrany. Můj názor je ministerstvo vnitra, který má i přístup do registru, je i když zase se vrátím k těm spolkům institucí, která uděluje licence zkušebním komisařům, takže skutečně ano, spolkům ODS bude fandit a bude tleskat, ale budeme preferovat, aby to bylo pod ministerstvem vnitra. Přiblížila se 22. hodina, takže je zde závěr té dnešní místy vyhrocené debaty, ale věřím, že na téma obrana a bezpečnost jste se vy, voliči, potenciální voliči těchto politických uskupení, dozvěděli to co, jste, to, co jste potřebovali. Takže dámo a pánové, vám děkuji za korektní vedení debaty a díky, díky že jste dneska do studia ČT24 přišli. Vám u televizních obrazovek pochopitelně děkuji za to, že jste nás sledovali. Jak už jsem říkal, ty debaty budou třikrát týdně, v pondělí, ve středu a v pátek. Takže v pondělí se na vás těší Daniela Písařovicová, která pro vás bude mít téma doprava. Mimochodem téma, které velmi výrazně rezonovalo v loňských krajských volebních debatách a určitě bude zaznívat hodně ostře i v té celostátní sněmovní debatě. Tak se nezapomeňte podívat v pondělí. Díky a nashledanou.